Červíku, klesni si třikrát. Jak chceš si klesnout? Mně na pár tlesknutích nezáleží. Jsem nikdy nevěděl, že budu sedět ve studiu s Budem Spencerem. Což mi mimochodem připomíná jednu hru, kterou jste možná nehráli, protože není úplně retro, ale je teda opravdu zajímavá. A to je Albion Online. Vím o něm, dokonce jsem ho i chvíli hrál, když to rozjeli, protože se říkalo, že je to Ultima Online, že je to vlastně jakoby Ultima, ale moc mě to dlouho nebavilo. Teda. To není moc jako Ultima, to je daleko víc jako EVE Online. Až na to, že to je fantazie. Ale když pominu ten, to, že to je jako fantazie, no. Tak je to vlastně dost jako EVE. Je to extrémně hardcore, protože jako žádný moc bezpečí tam není. Je tam prostě stejně jako v tom EVE, nebo si tam každou věc tam můžeš jako vytvořit vlastně sám. No. A je tam nepředstavitelné množství skillů, který je fakt neuvěřitelně těžký se naučit v nějaké jako době. A stejně jako EVE, až na to, že ne do vesmíru, ale do těch prostě jako vzdálenějších zemích se tam dostáváš jako s neuvěřitelným jako nebezpečím. Ale mimo jiný, je tam prostě nějaký NPCčko v nějakém dungeonu, který se jmenuje Spencer, je to obrovský chlap, který prostě jako má různý zajímavý pohyby, ale jako je nezaměnitelný. Jmenuje se Spencer, má fousy, je veliký a má třeba obrovský jako tlesku a tím jako srazí všechno okolo sebe. Prostě je výborný. Jak to jsi mi jako připomněl. To jsem ti rád připomněl. No. To, jak to popisuješ, to zní docela jako Ultima Online, teda bych chtěl říct. Jako na pohled a tím, jako co tam vidíš, jo, ale při tím stylem hraní je to jako daleko spíš no, jako ten EVE. Ale pozor zase, jako když srovnáváš EVE a Ultimu, tak to jsou hry, které vychází z hrozně podobného základu. To znamená, vyrábíš si v tom věci, těžíš si v tom věci, seš sám za sebe, je to hardcore, aspoň ta původní Ultima Online byla hardcore, než ses někam dostal, tak to trvalo. To nebylo jako takový ty hry, které některý tady prej hráli třeba Asheron's Call nebo EverQuest, jo, člověče, to nebylo jako tohle. Hele, já samozřejmě nevím zas tak strašně moc o Asheron's Callu, ale něco málo vím o EverQuestu. No a pak si představ, že byli lidi, kteří v téhle zemi hráli Meridian 59. To není možný. Já bych tomu taky nevěřil, to, ale... To není možný. O tom určitě neexistují žádný záznamy. Jo. To vůbec nechápu. A o tom nikdy ani nikdo pořádně nikdy nemluvil. Já myslím, že se o tom psalo v takovém časopisu pro mladý hráče. Score se to jmenovalo, no. To nechápu. Já myslím, to neznám. Ne, já jsem jako myslel, že ten časopis byl úplně něčem jiným. No tehdy to je dávno, že jo? Tak to je v dobách, kdy prostě tady ještě běhali opice po stromech. Země byla ještě mladá. Ano. A počítačové hry prostě byly akorát v ABčku a na papíře. Ano, a tam prostě si musel překódovat. Takový ten počítač papírový. Ten papírový počítač, taky, ano, tam byla skládačka papírová, vystřihovánka papírového počítače. Já jsem to dostal k narozeninám a bohužel jsem to ještě nesložil si. Na to máš vždycky čas. Já právě, no. Ale teď to se to tam tak jako suší. Ono to vyšlo dokonce několik, myslím, verzí, že dvě byly. A opravdu to i něco počítalo, že se tam dali nastavovat věci, aby to třeba spočítalo nějakou jednoduchou matematickou úlohu. Hele, já si na to asi budu muset podívat. Mimochodem, když už se takhle bavíme, já bych rád pozdravil. A já si myslím, že se rozehříváme pořád. No, my jsme se rozehřívali, ale zároveň jsme automaticky vpluli do nového labuže, ve kterém vás kluci vítám. Ahoj. A taky všechny ostatní. Myslím, že jste asi poznali, koho tady mám. No, schválně. Jestli to víte, no. Takže tamhle ten, co? Pavel a Honza. Ahoj. Ahoj. Červe, děkujeme moc za pozvání. Teď si na nás ušil trošku boudu, protože já jsem opravdu myslel, že si dáváme takový ten warm-up, ve kterém se budeme jemně urážet, aby jsme se zahřáli. Ale to jsme si dávali, ale aha, mě v průběhu toho warm-upu... A že ty pak řekneš, tak kluci, dobrý to bylo a já si teď začnu tím jako ahoj, já jsem Jakub a tohle je nekonečný labužo, dlouho jsem nic nenatočil. Jo. Původně to bylo v plánu, a ale plány pak, se změnily. Plány se změnily průběžně, protože, a to jste možná slyšeli, teď nevím, jestli jsme to už řekli v tom úvodu, tady někdo říkal, že to je moc formální. Tak jsem si říkal, že ten úvod bychom mohli být takový jako méně formální. Jo, trošku se o něčem pohádat, trošku to vyhrotit, pak to zase jako zvolnit. Takže trošku přeformátovat. Přeformátovat. Takže kulky jsem pozval jednak proto, že se s nima bezvadně povídá a chtěl jsem jim na ně udělat nějaký jako joke na začátku. A jednak taky proto, že oni sami mají pořad a ten pořad už dělají nějaký ten pátek. A
Já musím říct, že když vybíhám nějaký téma do Labuže, tak se snažím přijít s něčím, co mi přijde jako v něčem fakt jako extrémně zajímavý, něčem jako dobrý. A klukům se tohle povedlo, určitě to chtěli, nechci říct, že se jim to nechtěně povedlo, povedlo se jim to chtěně, ale povedlo se jim to podle mě úplně skvěle. A je to Retronation. A je to o tom, jak se jim to povedlo, jak se do toho dostali, jak prostě jaký to dneska je a jak to dělají, jak to, že jsou tak dobrý v tom, co dělají, tak o tom by tohle Labuže mělo být, no. Červe, děkujeme ti moc za tohle krásné představení. Mně se líbí, že jsi to podal tak, že vlastně jsme to dělali tak dlouho, aby jsme se konečně dostali do Labuže, což je pravda. Je teda. My jsme chtěli hezký, a čekali takhle, jsme, až přijde to pozvání od Jakuba, od Červa a řekne kluci, tak už opravdu jste někde zacinkali na zvoneček a můžete přijít ke mně do studia, kde si budeme povídat o těch hrách. Teď to samozřejmě nemyslím tak úplně jako vtipně, protože je to pravda. A myslím si, že oba dva cítíme poměrně velký pocit takový cti, že tady můžeme sedět s někým, jako je Červ, kdo pamatuje ty časy, o kterých my vyprávíme v těch videích. No a tím se dostáváme možná k tomu úplnému začátku. Mm-hmm. A to bylo možná říct si, jak jsme se potkali. Ty jsi o tom chtěl mluvit. Já jsem o tom nechtěl mluvit. Ale nakousnul jsi to. A já si myslím, že je to natolik zajímavá historka, kterou bude muset i upřesnit nějakýma datama. Asi prostě jo. A ostatní asi to budou muset najít v nějakých kalendářích a v nějakých historických, nevím, něčem, kdy to jako teda bylo. Mm-hmm. A tak jak si to pamatuješ ty, Pavle? Já si to pamatuju, že na rozdíl třeba tady od Honzy, který tehdy ještě nebyl na světě, tak si jsem zachytil ještě nějakou fázi vydávání časopisu Excalibur, to byly 90. roky, 93., 94. řekněme, kdy jsem to chytil, a pak začal vycházet časopis Score roku 95 a tehdy byla prodejna počítačových her v ulici Čkalova. A vždycky v sobotu tam tenhle člověk společně ještě s mnoha dalšími tehdejšími redaktory Score chodil. A v sobotu dopoledne jste tam odsaď odcházeli hrát laser game. To se občas dělo, ano. To se dělo každou sobotu. A já jsem tam vždycky stál, tam bylo takový to bílo-červený zábradlí před tím obchodem a takhle jsem o něj byl opřenej a koukal jsem na ty svoje bohy z toho časopisu, jak se tam scházejí. No a potom vlastně vzhledem k tomu, že redakce Score byla nedaleko, tak jsem přestal postávat před tím obchodem, kde mimochodem se vždycky čekalo vlastně, až Petr Bulíř zavře krám, aby se s ním mohlo jít do Laser Game. Tam vždycky jako Bulíř byl ten jako, to byla ta značka, že se odchází. A já jsem jako vlastně časem po několika měsících tak nějak přirozeně z tohohle toho prostředí před obchodem přetekl do redakce Score. Prostě nějak tak se stalo. Ne, ve skutečnosti to bylo o několik, mnoho let později. Byl to nějaký rok 97-98, kdy už jsem se vyskytoval v redakci Score s tím, že tam chci něco psát. A Kuba tam tehdy přinesl, jmenovalo se to Star Wars Behind the Magic. Byla to klasická krabicovka, ale nebyla to hra, jak by si asi spousta lidí myslela, ale interaktivní encyklopedie ze světa Star Wars, což bylo CDčko, na kterým se v mizerným videu s mizerným rozlišením vysvětlovalo, jak se dělali triky do hvězdných válek. A já jako milovník hvězdných válek, prostě když jsem to viděl, tak takhle se mi protočily panenky a tady na Jakuba jsem spustil, jestli by mi to nepůjčil. Kuba mi to půjčil a já jsem už si to půjčoval s tím, že mu to nikdy nechci vrátit. Já už jsem to neviděl. já teda ho podezírám, že on to věděl a viděl to v mých očích, že už to nikdy neuvidí, ale přesto nekonečné dobrotě mi to půjčil. A já jsem pak, přátelé, několik let se snažil Jakubu Červinkovi vyhnout. Aby, když jsem viděl na chodbě, tak jsem zahnul na záchod nebo tak, aby náhodou Kuba neřekl, a kde je to Behind the Magic? Myslím, že se mi to pak teda vrátil. Jako. Třeba roku 2015, jo, že se to stalo. Je to možný. Já teď, jako si to, jak si to pamatuju já. Ajaj. Já si jako matně pamatuju, že jsme chodili na Laser Game, to je pravda. Pamatuju si, že jsme samozřejmě chodili do té Čkalovky se koukat na ty hry a s tím Bulířem pak jsme tam občas taky hráli. A pamatuju, že tam samozřejmě různě klackovala hromada různých verdů předtím, což si tak jako matně vybavuju. Ale Pavla si pamatuju až tak později. On už jako úplně jako takový
v té době se tam začal opravdu nějakým způsobem migroval od toho obchodu k té redakci toho Skóre, kde jako malý tak jako postával na tom začátku, kde my jsme měli tu grafiku. A jeho, on opravdu měl rád to, ty filmy, že jo, ty Star Wars a hudbu od Johna Williamse a o tom jsme, a já to měl taky rád, takže o tom jsme se trochu bavili, tam vlastně jsem si ho všimnul a už jsem ho jako identifikoval v tom z té skupiny, prostě tam, co tam byla, a chodil tam poměrně často, protože měl asi, řekl bych, že ty jsi to neřekla, ty jsi měl rád ten vibe toho, no, to tam, rozhodně, tam to jako rozhodně, to rozhodně. To bylo zjevný, no a pak už teda si moc nepamatuju ten důvod, proč jsem mu to půjčil, asi tam chodil moc, já už jsem potřeboval, aby přesně tam tolik nechodil, nebo nevím, to ne, to si dělám legraci, ale prostě bylo jasný, že to opravdu asi půjčit chce, takže jsem mu to hrozně rád půjčil, a nebo dál, to je jedno. Ale pamatuju si zajímavost, že ty jsi si v té době říkal Luke. No jo, je to tak, je to tak. A to bylo, to mě pak nějakou dobu mátlo. On si tak říkal velice důsledně. Mm. On nikdy neřekl Pavel. Mm. On vždycky se představil jako Luke. Jak je to možný? Je to, no, má to spojitost s takovým filmem. Asi. Star Wars se to jmenuje, možná už jsme to zmínili tady, ve kterém já jsem se opravdu jako malý dítě hrozně zhlídnul, a poprvé jsem to viděl, že Star Wars a New Hope měli premiéru 77, já jsem ročník 79 a viděl jsem to řekněme roku 85-86, takže ještě před revolucí na VHSkách, který byly propašovaný rodinnýma známýma nějakýma obchodníma cestujícíma z Kuwaitu. S arabským dubbingem, rychlo dubbingem. To je takový Franta Fuka, kdyby mluvil arabsky, tak prostě takový jako kuvajtský Franta Fuka jim tam dělal tady tyhle ty rychlo dubbingy. Já jsem z toho byl naprosto nadšený. Jediný, co jsem z toho pochopil, krom toho, ta pohádka se dala vysledovat a není zase až tak jako složitá. No a nemusí vědět, kdo je čí otec teda. To ne, no, protože oni dlouho měli jenom A New Hope a do toho Kuwaitu odjeli teprve za 3 roky a přivezli Empire Strikes Back. A tak jsem pochopil, že ta hlavní postava se jmenuje Luke. A vlastně jsem se s tím strašlivě identifikoval, s tím hochem z té zapadlé farmy, který chce jako vidět ten svět, který chce poznat ten svět, a byla to pro mě určitě nějaká taková jako postava, ze kterou i do dneška, ne že bych se s ní identifikoval, ale rád na ní vzpomínám jako na součást sebe, jo? Jako tady na tohle to prolnutí toho filmového vzoru. A sám sebe začal jsem si říkat Luke, vlastně do dneška několik e-mailů mám tady s touhle přezdívkou a spousta lidí mi tak říká, a spousta lidí mi taky říká Lukáši. Nevysvětlíš, že jo, tak já nejsem Lukáš, já jsem Pavel, a proč si říkáš Luke? Dobrý. A myslím si, že nějaký určitý, a že jsme to takhle měli všichni, i třeba lidi, kteří byli kolem Skóre, nebo kteří byli tehdy v těch devadesátkách kolem her a někde se podepisovali přezdívkama, že za tu přezdívku, že ta přezdívka jim poskytovala nějakou větší svobodu v tom uvažování a v přemýšlení o světě. Že najednou oni nebyli definovaní a identifikovaní tím svým jménem, ale mohli být ten, nevím, Luk, klidně Čer, to je jedno, každý se tam dosadí, co chce, který se pohybuje tím virtuálním světem. Je to to alter ego, který je nějakým způsobem pojmenovaný a se kterým se identifikuju. A ve všech hrách se jmenuje stejně, nevím jak ty, nebo nevím jak Honza, jestli si pojme. No dobře, Honzo. Možná budeme dělat spoustu jako interních vtipů, který souvisí s Retro Nation, ale pokusíme se vždycky vysvětlit. A on zase často prostě píše takový to ase do FGH. Jako, není čas vymýšlet nějaký inteligentní názvy. Ale já třeba jako ty moje postavy v RPGčkách se vždycky jmenuju Luke. Když je to aspoň trošku šmrclý sci-fi, tak Luke. A pak nějak kolem roku 2000-2001 možná přišel na řadu Ashnope. A což je jako druhá přezdívka, kterou používám ve fantasy hrách. A to přišlo shodou okolností. Ne s Ultimou Online, tam jsem byl ještě Luke, ale přišlo to z Dark Age of Camelot, což byla fantastická onlineovka, která bohužel zanikla, ale měla opravdu všechno správně v ní bylo. A tam jsem si říkal, bylo že jako... PvPčko, no to... Bylo to PvPčko, ale byl to takový ten... Tak ta temná fantazie, jo, takový, to byl ten Excalibur prostě. Já jsem to hrál dost, no, docela, jo. To vidíš. A hrál jsi za mužskou nebo ženskou postavu? Za mužskou, já jo, teda většinou nějak, nevím, tohle se neskrývám za ty ženský tam. Jo. To jsem rád, že to říkáš, já jsem se tam totiž poprvé virtuálně zamiloval, jako do ženský postavy nějaký jo, jiný. Takže jo, jestli takže... jsem to náhodou ne, tak no. Ne. Ale já jsem kamaráda a ten se jmenoval Maruška. Tohle bylo anglicky mluvící. No, Maruška nebo něco takového. A to je, jako, a
ten toho docela jako zneužíval. No. To nevím, jako tam tohle nějak mi nikdy... Já taky v těch hrách se většinou jmenuju nějak stejně. Většinou buď teda červ, když je to jako třeba v Elite prostě Dangerous se jmenuju červ, Commander, jo, co mám, no. Červ a... A když jsou to fantasy, tak většinou mumla. Mumla. Nevím, proč se tam zrovna mumla. Tak se mi tam já dostalo. Jsem právě s tím Ashnovem do těch fantasy vstoupil tak kolem toho Dark Age of Camelot a to jsem tehdy nějak jako vymýšlel, ovlivněný silně Terry Pratchettem a jeho knihama. V tom smyslu, že mu to mám vždycky takový ty jako mrakoplaš, že jo. A nebo ty složení, takový ty krásně předložený panem Kanturkem. A já jsem se vlastně snažil najít něco podobného, že jsem vzal náhodně dvě slova, spojil jsem je dohromady, pak jsem to nějak rotoval v tom ty písmena, až to vypadlo Ashnov a to vlastně docela fungovalo. I včetně toho, že se dá ještě zkrátit na to, že lidi volají eši, že jo. No. Že Evil Dead se ti taky líbí. Oho, to je jako, tady Honza je větší odborník na Evil Dead, ale kdo nemá rád Evil Dead, tak to nemá život. V té době na stromy nahlížím úplně jinak. Ale ještě k tomu Luke. Takže vlastně drží se mě to do dneška, už s tím, že jako kdo mi tak říká, tak ten pamatuje ty starý časy. Ono se to třeba hodně používalo v takové subkultuře punkové hudby, kam jsem prostě jako 12 letej chodil na koncerty, kde jsme si taky všichni říkali přes dívkama. A kolikrát se stalo, že si mě... Vlastně zpětně si to lidi pletli s Lukášem Ladrou, který krom toho, že se podepisoval LLG, tak občas byl taky jako Luke, jestli si pamatuju dobře. Pamatuju si to správně, ano. Mimochodem, asi je zapotřebí teda zmínit, já jsem vám to říkal, dneska jsem se dozvěděl poměrně smutnou událost, že Lukáš, který teda umřel už před 13, řekl bych lety, tak dneska mu umřela maminka, tak už je s ním. No. A včera v noci dneska jsem se to dozvěděl. Je to smutný, ale musíme vzpomínat na ty hezké chvilky. Lukášova maminka podílela se třeba nějak na Excalibru, když začal vycházet 90. Maminka minimálně jenom supportem, ale tatínek, ten opravdu hodně. Když se podíváte na Excalibur, tak třeba ty obálky těch prvních čísel, to všechno dělal i maloval on, to jsou jako všechno jako jeho ilustrace. On je to vysokoškolský profesor, dneska už teda jako neučí, je mu asi 85, ale myslím si, že možná ještě občas někam jako dochází něco takhle jako dělá. A zrovna shodou okolností dneska jsem tam pochopitelně byl a kromě jiných věcí jsme vzpomínali na spousty jako dobrých zážitků a tohle tam jsme, o tomhle jsme se taky bavili a říkali, že to bylo jako nejhezčí období jeho života, kdy vlastně spolu s Lukášem dělali na tom Excalibru, protože oni vlastně spolu nepracovali jako nikdy kromě tohoto období toho roku a že to bylo úžasné a že si z toho strašně moc odnes potom do té další pedagogické práce, protože uměl, jak uměl kreslit ten časopis a dělat a rovnat a jako fakt, tak potom ty prezentace jeho oproti jiným prezentacím, co tam měli jako jiní profesoři, byly prý úplně jako něco úžasného, že mu to dalo strašně moc. To je krásný. Tak jo, no, takže to byla hezká vzpomínka. No a s Honzou, jak jsme se potkali? Co ty máš za vzpomínku, kde jsme se viděli prvně? No, já si myslím, že jsme se poprvé potkali v 1C-čku, v 1C Publishing, který je vlastně shodou náhod kousek tady odsaď, kde natáčíme. Ale vy nevíte, kde to je? Já už vlastně nevím, při jaký to bylo příležitosti. Já si říkám, jestli nás nějak neseznámil Karel teda možná. Protože tam vlastně jako to taky bylo takový vlastně, že jo, taková ta parta, co v 90. byla okolo Visionu, okolo JRCčka a tak vlastně potom jakoby ty co šli tady do tohohle toho biznisu, tak ty vazby tam jako zůstávaly potom poměrně dlouho. Já se do dneška vídám třeba s Jirkou Vítovcem, že jo, který vlastně dělal ředitele JRCčka a tak, takže byl jakoby ředitele vlastně obchodňáků, myslím. Takže jakoby tam to bylo takhle a já si teďka přímo nevzpomenu, co konkrétně to bylo za příležitost, že jsi se tam zastavoval v 1C-čku. Jestli jsme řešili Gamescom možná, nebo nějaký takovýhle věci okolo nějakých trailerů a podobně. Já si myslím, že jsem tam vyráběl možná nějaký logo, nějaký animace, nějaký takové věci. Možná Karel tam byl, já jsem tam chodil za Karlem, určitě. Mm-hmm. A on nám tam dohodil nějakou práci právě jako pro firmu, pro agenturu a my jsme to dělali a tak jsem se tam stavil
vždycky jsem tam kecal, asi jsme se tam nějak zakecali takhle párkrát, no a tak to nějak vzniklo. No a pak už jsi byl v tom jednom labužu, že jo, ty jsme si právě vyprávěli. Jasně. Pak jsme si povídali o hodně, o těch, já nevím, jestli s tím ještě lítáš, o modelování, o lítání s těma, dronama. Podobně. Vím, že jsi si stavěl vlastní a foťáky, pak jsme se bavili o autech, protože ty máš rád prostě velký auta. Já taky, jestli si tím něco kompenzujem, nebo tak, to nevím, ale tak to je asi, to nám někdo, teďka, to nám někdo vysvětlí potom časem. Teďka se hlavně bavíme teda o 3D tisku. A teď se poměrně hodně bavíme o 3D tisku, to si dneska si hraju s nějakým zrovna, co jsem ráno něco vyráběl, protože... No jasně, já jsem vlastně z 1Cčka před nějakýma, to už bez skoro 6 let, tak jsem odešel k Prusovi, do Prusa Research, kde vyrábíme, vyvíjíme 3D tiskárny. A kdo by to řekl? Je to prostě zase úžasný kus takový nový technologie, která se, nebo takhle, 3D tiskárny jako takový nejsou nějaký jako extrémně nový vynález, ale tyhle ty jakoby demokratizovaný ty tiskárny, který si může koupit běžný člověk, tak ty jsou relativně nový, ty jsou tady nějakých 15 let by oko. A je to prostě takový ten gadget, který nádherně propojuje ten digitální a skutečný svět. Takový ten moment, kdy opravdu máš takový ten replikátor prostě. Já si pamatuju, že právě Lukáš Levra, kterýho jsme tady teď zmiňovali, mi kdysi vyprávěl s tím nadšením, že je fakt dobrý mít tu normální tiskárnu u počítače, protože jakoby to, co si tam nakreslíš, tím může jako opravdu vyjet na tom papíru. Což vám přijde jako něco jako... Co, jako, proč vám utul, to už se ani dneska, to už je dneska úplně jaký retro. Ale tenkrát to nebylo retro, tenkrát prostě byly psací stroje a jako tohle bylo něco jako úžasného. Tak ano, a tohle je povýšený prostě na entou. A jestli jsem dobře pochopil, tak přímo, že ten Prusa, který to celý založil a tak on vlastně původně participoval na tom projektu Reprap, ne? A což mi přišlo úplně mega zajímavý, to byla kdysi nějaká sci-fi povídka, jak nějaký robotek si postavil jako svoji kopii a ten zase svoji tu kopii a tak se to jako rozmnožilo a pak samozřejmě replikátoři jsou tohle jako přímý následek tam v nějakém Stargateu a tak. Tak to je vlastně, že se sešla vždycky hromada lidí a nějaký už měli tu tiskárnu a ty pomohli vytisknout ty další díly na nový tiskárny těm dalším, nebo takhle? Je to přesně tak, je to vlastně projekt doktora Adriana Boyera, který vlastně vyvinul takový ten první prototyp. Jaký Severan, nějaký? Z Británie. A vlastně ta první tiskárna, bylo to jako úžasný, když najednou máš vlastně něco, co jako nakoupíš v železářství, přidáš k tomu nějakou elektroniku, připojíš to na počítač a najednou prostě to, co máš v tom počítači, tak ti jako vyleze z toho plastu. A bylo to poměrně komplikovaný, byla to složitá konstrukce. No a Pepa Prusa vlastně začal pracovat na tom, jak to jakoby zjednodušit. Taková pyramidka to byla. Vypadalo to jak houpačka v podstatě. No. Takže Pepa Prusa to začal vlastně zjednodušovat, tak aby to bylo ten návrh jednodušší na sestavení, spolehlivější a tak dál. No a vlastně potom lidi začali psát, hele, a co kdybys mi tu tiskárnu jako postavil, protože já to sám nedokážu. No a takhle se vlastně odpíchnul tenhle ten celý biznis, který má teďka 700 lidí pod jednou střechou. To je teda neuvěřitelné, 700 lidí. Dobrý, to jsme teda malinko odbočili, což, jak všichni víme, se v Labužu občas stane. Ale já myslím, že to není jenom v Labužu. Takže já bych tady takhle, jsem si přinesl takovou pomůcku. Ajaj. Jenom aby jsme se vrátili zpátky. Koukněte, co mám. To je krásná věc. To je krásná věc, kterou mi někdo zapůjčil. Já to tady ukážu. My jsme ti nevěnovali. Ne, ale to nevadí. Já jsem ji jako viděl a chtěl a dostal jsem ji. A musím říct, že to je jako nádherný retrocoin, kde tady z jedné strany vidíte, možná teda asi, já to pak nějak zvětším a to tam nějak dám tady. Z jedné strany je vidět krásný nápis Retronation a z druhé strany, aby se nebylo žádný self promo nebo tak něco, tak tady víte, jak se nějaký dva hoši držejí za ruce. A mávaj. A mávaj. To je důležité. Ale on je tam ještě lepší easter egg. Tam je ještě totiž lepší oči, než má červ, tak si můžete tady po vnitřním obvodu na jedné straně přečíst
It est aliquid animarum tenebraus mille, it secundum res facta est. Což jsou latinské naše takové jako tagline, které se staly nějakým motem. Jednak it secundum res facta est, to je podle pravdy. Je to podle pravdy, ano. A it est aliquid animarum tenebraus mille, simile. Jsou to takové Dark Souls. Jsou to takové Dark Souls. Takové temné duše. A což samozřejmě, jako si řekneš, dobrý, vezmu dvě věty, dám je do Google překladače, zadám mu latina a to, co mi vypadne, tak tam dám, protože stejně nikdo nepozná, jako co to je, že jo. Nedovedou to přečíst, ale my jsme samozřejmě sofistikovanější než Google překladač. My jsme skrz síť známých sehnali vlastně už dostudovaného kněze, který umí a přečte Bibli latinsky bez problému. Poslali jsme mu ty dvě věty a on nad tím hrozně dlouho bádal, dal nám několik návrhů, jak by se to dalo přeložit a tohle to je ten, který vlastně zněl nejlíp. Takže je to opravdu korektně, gramaticky správně přeložený do latiny. A teď to konečně všichni vědí. To je důležité. I ty, co tu minci mají, který to doteďka samozřejmě v žádném případě nevěděli. A když už jsme u toho, že to dobře zní, tak se vrátím k jedné hře, o které jsi před chvilkou mluvil. A totiž k tomu Dark Age of Camelot. Protože tam, já jsem to určitě už nějakým labužu říkal, ale to je věc, která je zapotřebí znova zmínit. Ta hra byla fakt jako dobrá a zajímavá a byly tam veliký boje různých klanů a celých těch guild. A existovala jedna poměrně slavná česká guilda. Určitě víte, o jaký se bavím. Já ne. Pokud ne, tak vám ji řeknu. Jmenovala se Mordokulí. Aha. A to je tak dobře znějící jako věta pro ty Angličany, že skutečně oni potom, a byla tak velká slavná ta gilda, že oni potom kvůli tomu tak pomenovali nějakou zemi v tom, po té gildě. Aniž by teda věděli, že Mordokulí jako, vím, že když to někdo pak překládá, tak se jako to přeloží jako pestilence to the balls, ale samozřejmě Mordokulí, ono to zní skvěle. Jo. Takže tak aspoň něco zase jsem to se, tomu zase dodat. Zase jako tak to je slavná gild, slavná skutky, věc. Takže jako slavné skutky Čechů je Mordokulí. Kulí. No. Tak je Mordokulí. No to je krásný. To taky znělo dobře. Takže dostali jsme se teď k tomu, jak jsme se nějakým způsobem seznámili a teď by bylo možná dobrý vědět, jakým způsobem vlastně jste se vy dva dostali tam, kde jste, jak jste se seznámili, jak prostě, kde jste pracovali, než jste jako začali vůbec mít tyhle myšlenky a něco o sobě. Takže kdo začne? No, já když jsem byl malej kluk, tak jsem tak stával před redakcí Tiskaly, což bývalo na Václavském náměstí. A jaký tam bylo, jakou vždycky barvu mělo zábradlí? Protože to jsme se tam dozvěděli a tady no, zatím nebyl žádný. Tam a oni jakou barvu měli dveře, protože jsme ho pořád nechávali venku. Jo, to se stávalo velmi běžně. Já jsem vždycky tak čekal, až prostě ten můj idol. Historie se opakuje, jo? Rozumím tomu takhle. Byl to takový running joke, jak se říká tam, že před dveřma stojí volejník, nebo te vírejte. A já myslím, že se to stalo asi jenom jednou, takový no, pocit, ale nesu si to trauma sebou, ale už jako je to přímně. Zapsalo se to. Nevím kam, ale někam se to zapsalo. Do našich pamětí se to samozřejmě zapsalo, protože myslím, že pak tě ani nikdo jako nepustil dovnitř a ty si odešel, jo? Že to prostě jako poražen si odešel. Tak jako já, jasně. No. Po dvou hodinách čekání si řekl, že to my jsme začali tak nějak jako od prostředka tohleto. Asi bychom měli nějak začít teda od začátku a vážně. Pojďme se bavit vážně, jsme u hranatého stolu. Sedíme no tady. Právě jsme to chtěli rozbít, ale OK, dobrá. No, opět se vracíme k našemu společnému Karlovi Drdovi, který byl pozvaný do nějakého Fight Clubu. To bylo tak v roce 2013, typuju. A on prostě říká, hele, pojď tam se mnou. A říkám, jako do podcastu a co tam budu jako říkat. A jedno, já taky nevím, co tam budu říkat. No a s tímhletím mě vlastně odtáhnul do Tiskaly, kde se natáčel Fight Club, už nevím, jaký číslo to bylo. Ale tam jsem poprvé tak nějak jako vstoupil do redakce a tam se začala psát historie. No, asi to tak je. Já nemám důkazy o tom, že by to bylo jinak a moje paměť je v tomto ohledu značně proděravila. Každopádně někdy kolem roku 2012-13 do té redakce
přišla taková ta vlastně touha dělat online video, protože všichni tehdy chtěli dělat online video, najednou to bylo i v České republice něčím zajímavý, všechny ty servery zahraniční, mediální servery jako zpravodajský, tak vybavovali svoje redaktory vždycky nějakým foťákem, co uměl natáčet video, diktafonem. A říkali jim, tak ty půjdeš na reportáž, pak to napíšeš, sestříháš video, dáme to do toho článku, něco profit. Takže i to dolehlo na Tiskali, že tam to video jako bylo zapotřebí, aby jsme nezůstávali vlastně pozadu. My jsme v tu dobu už produkovali podcasty a říkali jsme si, tak co vlastně jako za to video budeme dělat. Já jsem měl poměrně velké zkušenosti s děláním videí pro časopis Level, kde jsme měli relaci Level TV a spoustu přidružených videí, které jsme si stříhali právě na koleni, buď v redakci nebo doma, podobně jako Skore Live, jako, že víceméně jako hodně podobný formát. Na koleni myslíš doma na počítači? No. A mám nějaký jiný kolena, já nevím, že jo. A já jsem přišel s tím, že budu dělat videa o těch starých hrách, protože tou dobou už jsem psal nějakých 10 let do Levelu právě články o tom, jak se staré hry vyvíjely. Myslím, že první video, co jsem takhle udělal, tak bylo o Thiefovi a že to bylo to byla strašná práce. Protože jsem chtěl dát dohromady hodinový materiál, znamenalo to natočit, teď z toho Thiefa vybrat ty zajímavý okamžiky, ono jich tam moc není v té hratelnosti, tam většinou prostě seš někde ve stínu a čekáš, až to přejde a nic se neděje. Ono to vizuálně není jako úplně zrovna jako vděčná hra. Jo. A teď ještě tehdy jsem měl jako ten přístup, že nejdřív natočím to video, pak ho sestříhám a na ten střih si napíšu komentář a jako zpětně to dokumentuju, aby jsem tam jako vystihl ty vtipný momenty, no bylo to strašné. Nenáviděl jsem se za to a pak jsem si řekl, že jako cesta nejmenšího odporu je dělat to živě, protože to, co posereš, to posereš a nemůžeš s tím nic nadělat. Tak jsem, myslím, takhle udělal Cannon Fodder a možná ještě něco. Heretika, myslím, a Descent. Je to možný. To bylo roku 2014 a pak jsem si uvědomil, že ve dvou se to líp táhne a že aby to mělo nějaký drive, tak tam musí být dva lidi. Vždycky všechno je lepší ve dvou lidech, který se to mezi sebou hází a který se zastoupí. Když ten jeden najednou jako zjistí, že je ve slepý uličce, tak je tam ten druhej, který může jako jít někam jinam ve smyslu jako toho povídání a zachránit tu situaci. No a tehdy už tam chodil Honza, já jsem mu navrhl, že bychom videa mohli dělat spolu a Honza to zaplať pánbu, jako zaplať všichni bohové. Honza řekl, že jo, první video, co jsme spolu udělali, byl Trespasser. Byl Trespasser. To bylo roku 2015 už myslím, začátkem. Čoče, anebo možná ještě 14. Jo. Tak to bylo takhle nějak. No. A od té doby jsme tam vlastně ty videa dělali spolu na týdenní bázi každý pátek. A roky plynuly, až pak najednou. Není to tak, jak se třeba říká, že by nám to tiskali. Jenom se zeptám, než překročíme k další fázi. Honza měl teda vztah k těm starým hrám taky, nebo si ho se z toho musel jako učit, nebo jsi měl jako opravdu rád už ty staré hry předtím? Já jsem měl opravdu rád ty staré tituly a bylo to takový, že jasně mám, nebo vždycky jsem měl tendenci si jako koupit, já nevím, ty nové konzole nebo mít novou grafickou kartu, abych si zahrál ty novinky, ale měl jsem vždycky jako obrovskou lásku k těm 90-kovým hrám. Prostě já jsem do toho naskočil někdy v roce, já nevím, 94, 95, prostě Wolf 3D, Doom, Heretic, tyhle ty hry. A ty se mi jako hrozně hluboko jako zapsali do paměti a vlastně doteď mě baví, takže to bylo takový, že se to sešlo úplně dokonale v tom, že Pavel tam potřeboval nějakýho parťáka a já jsem jako se chtěl zabývat těma starýma hrama, to mě prostě vždycky děsně bavilo. Jo. Ze začátku to bylo takový, že jsme si prostě sedli před kamerou, hráli jsme tu hru a něco jsme o ní blábolili. Pak jsme teda přistoupili k tomu, že to budeme mít napsaný na papíře a měli jsme pár poznámek na papíře a tak jsme to tak jako chytali z toho papíru, snažili jsme se. Já jako vlastně nemůžu se na to dívat zpětně, protože je to tak amatérský rozjezd, který má samozřejmě jako velkou dávku autenticity a toho, že jako opravdu se cítíš skoro jako za ty kluky, co tam jsou, jako že s nima soucítíš, že se rozhodli udělat něco, co asi teda jako opravdu v tu chvíli moc nevěděli, jak dělat, ale oni do toho šli a s těma zaslepenýma očima se vrhli dolů z té propasti, do té propasti a plachtěj a letěj a říkají si, no tak snad to dobře dopadne. A tady tohle to všechno se vlastně postupem času nějak vyvíjelo. Myslím si, že jsme i už během té fáze na té Tiskali, který my říkáme minulý život,
že to je, jako to je v našem minulém životě. Takže už jsme se vlastně snažili to dotlačit někam trošku jakoby dál. Právě odvisle od těch článků, co vycházeli v Levelu o starých hrách, který jsem psal, který často posloužili za takový základ scénáře, že jsme do toho začali dávat víc jakoby těch informací o tom vývoji, začali jsme si hlídat nějakou strukturu, že jo, aby to mělo nějaký rytmus vnitřní. No a šlo to, a šlo to, šlo to. Měli jsme pocit, že docela dobrý. Až nějakýho roku 2018 nám vtiskali, řekli, že ne, dobrý, a tamhle jsou dveře. A tak my jsme řekli, tak dobře. A takhle, ale zpětně se dá říct, že nic jako lepšího jste slyšet nemohli. Samozřejmě. V podstatě jo. No. Já musím říct, že jsem to tehdy tahle samozřejmě nevnímal. Já jsem to vnímal dost ublíženě, ale spíš tak nečestně, protože byl to rozchod, který proběhl víceméně e-mailem, jo? Jako když seš 10 let s nějakou holkou a ta holka ti napíše SMS-kou, tak hele, už nechoď, jo? Nebo jako, tak jsem s tebou skončil. Mám kamaráda, který kdysi dávno chodil s nějakým děvčetem a to jednou zavolalo mě, aby on se podíval do mailu. Au. Okay. No nic, tak jenom četl. No jako ano, je to takový, vlastně jsem si představoval, že když bude nějaký rozloučení, takže bude třeba jako osobnější, jo? A to neproběhlo. Ale tak jako to už je dávno pryč a hlavně, jak ty si říkal, nám to opravdu to bylo to nejlepší, co se nám mohlo stát. Těžko se vám mohlo stát něco lepšího. No Honzo, mohl by si pokračovat tam, co se stalo teď vlastně. Teď je to opravdu, teď mě teď, to zajímá. Teď jako koho jsme potkali. No jasně, hele, bylo to prostě takový, že opravdu ta zpráva přišla tak nějak jako z čistého nebe, nebyly tam nějaký jako signály, které by nám říkali, hele, možná se jako připravujte, že bude jako nějaká změna. Takže my jsme byli postavení tady před tuhletu věc. Zase, aby jsme jako kdyby náhodou někdo to chtěl rozporovat, tak já jenom dodám, že nám to řekli asi s tříměsíčním. Jo, ano, Jasně, ale nebylo tam něco ve stylu jako, hele, měli byste změnit strukturu nebo něco takového, ale vlastně byli jsme tak nějak postavení před hotovou věc tím, že samozřejmě měli jsme ten čas na to, aby jsme si případně smysleli, jestli chceme rozjet nějaký vlastní projekt. Takže jsme začali samozřejmě vymýšlet, co dál, protože ta divácká základna, ta tam byla, byli tam lidi, kteří vyloženě prostě si chodili jenom pro ty naše videa a říkali jsme si, dobře, tak jsme teďka na úplně zelený louce, nemáme prostě absolutně nic, nějakým způsobem musíme začít a kde se vzal, tu se vzal, přimotal se Strejda Radar, kouč ze železné koule, respektive majitel železné koule. A ten vlastně byl možná takovým tím jako pomysleným posledním postrčením, který prostě takhle do nás šťouchnul a řekl, hele, udělejte to. Když něco šťouchne železnou koulí, tak vlastně dostaneš nějaký momentum. Já jsem chtěl říct, že byl takový Yoda, jako který nám dal ty moudra, ale pak jako ten Yoda s tou železnou koulí, dobře, to úplně ne. Ale pravda je, že ten radar na projekt RetroNation měl vlastně zásadní vliv, protože nebýt jeho a té zkusce, kterou jsme měli tehdy v průšárně ve studiu, a kdyby on nám řekl, běžte do toho, vy volové, jako, to je to nejlepší, co můžete udělat a nepřemýšlejte. Kdyby nám to neřekl, tak by k tomu možná nedošlo. My jsme se opravdu na základě jeho důvěry v nás a vlastně v ten projekt, tak jsme se kopli do zadku a rozjeli jsme to po vlastní ose. A to je důvod, proč v každém našem videu, v tom hlavním artefaktu pátečním, má, nebo měl dlouho Michal na začátku, jako přijďte do železní koule, a proč je tam vždycky na začátku uvedený jako hlavní nějaký patron, jo, nebo náš partner, je to z toho důvodu, že my jsme opravdu neskonale vděční za to, že nám vlastně tehdy takhle psychologicky, tak jako mentálně nám pomohl. Je to kouč? Zjevně ne, ano, v tom, jako, ano. Když se na vás tak koukám, tak psychologicky určitě to na vás jako zapozorilo. Takže my jsme vlastně potom začali řešit, jakým způsobem teda vlastně si zařídit studio, jak to celý nějak jakoby rozjet. Tehdy jsme šáhli po něčem, co tady v Čechách možná ještě nebylo tak úplně běžný. Šli jsme vlastně na Patreon, kde jsme si založili tu stránku, ten projekt s tím, že jsme prostě potřebovali, brali jsme to tak, že jako když nějakým způsobem zaplatíme pronájem někde v nějaký prostě v nějakém kamrlíku pod schodama, tak to prostě jako nějak dáme a budeme to natáčet třeba na mobil. Prostě nějak to jako nějakým způsobem to technicky pořešíme. Měli jsme prostě za tím jakoby ten drive, tu motivaci, chtěli jsme to dělat.
a brali jsme to tak, že ta technika je něco, co se prostě postupem času nějak jako vykrystalizuje. A brali jsme to prostě tak, že když se nám tam sejde jako pár stovek dolarů, tak to bude prostě stačit a bude to pro nás nějaký signál k tomu, aby jsme dál pokračovali a hledali nějaký cesty. No, my jsme tehdy ten projekt vlastně docela už na začátku jsme ho promysleli ve smyslu, že na tom Patreonu tehdy jediný koncept tohohle toho crowdfundingu nebo ten uznávaný byl Kickstarter nebo startovač samozřejmě. To znamená, jako naliju prachy do něčeho a už se o to nestarám, ono to nějak dopadne nebo nedopadne. A ten Patreon ten vlastně přišel s tím, že do toho budu lejt prachy každý měsíc a vlastně si to budu předplácet. A to taky vlastně jako nebylo zrovna teda u her třeba nebo tak u herních streamů až tak běžný. A my jsme teda Honzo to tehdy, když na to zpětně myslím, hrozně promakali, ten popis byl dobře udělaný. Ty jednotlivý úrovně těch odměn byly dobře udělaný. Potom ten jako video, který jsme natočili, takový jako trailerový prezentační video k tomu, to taky bylo docela dobře udělaný. Nebylo to odfláknutý a hodně nám pomohlo, ve chvíli jsme s tím vylezli ven, tak nám hodně pomohla vlastně i neherní média. Protože my jsme udělali ten Patreon. Ten Patreon měl instantní úspěch, který my dva jsme nepochopili. No, sezóna byla další otázka, jak jste to vnímali. Takže ten úspěch, že tam byl, to jasný, ale jak jste to jako vnímali? Tyjo, my jsme z toho byli vyděšený my docela. Jsme z toho byli vyděšený, ano. Protože to bylo takový, že fakt jsme jako počítali s nějakou částkou, co nám jako pokryje ty náklady a pak to bylo jako, no tak když to bude klasicky takový ty stretch goaly, které jsou prostě na startovači a podobně, když si řekneš, no tak když vyberu tolik, no tak co tam dám, tak tam dáme třeba tohle, ale to, na to se stejně nikdy nedostaneme. Mm. No a my jsme si potom vlastně ten den, kdy jsme to spustili, tak jsme si pak volali o pár hodin později, pak ještě v 8 večer, v 10 večer, ve 12 večer a vždycky to bylo stylem jako ježišmarja, vidíš, kolik je to jako kolik tam teďka jako naházeli, to znamená, my to fakt budeme muset jako dělat. A bylo to vlastně strašidelný v tom, jaký vlastně najednou jsme před sebou měli závazek. A zároveň hrozně motivující v tom, že jsme viděli, že ta komunita kolem RetroHer tady je a že to chce, to, co my děláme, že chce a že jim to přijde nějakým způsobem dobrý a nějakým způsobem třeba vyhranění oproti tradičnímu youtuberství, ve kterém se hraje hra a juchá se u toho. Nic proti tomu, je to samozřejmě jako to je svébytný, ale že to, co děláme my, to znamená takový ten trošku jakoby analytičtější přístup, nebo řekněme novina, publicističtější přístup k věci, takže nachází v těch lidech nějakou odezvu. A ten úspěch vlastně vyvolal sám o sobě reakci i v neherních médiích, že se o nás začalo hrozně psát i mimo ty tradiční kanály, kde by se o nás, nebo kdyby se o takovém projektu dozvěděl, takže jsme se dostali do nejrůznějších deníků, týdeníků, společenských a tak dále. A to vlastně pomohlo ukotvit to RetroNation v čase a prostoru tak, aby my jsme mohli si za jeden měsíc, dva měsíce pořídit kameru, aby jsme si mohli pořídit nějaké základní vybavení, aby jsme si mohli pořídit počítače. Tam ještě probíhalo to, že lidi, kteří nám posílali ty peníze, tak třeba řekli, hele, máme tady nějaký obchod s elektronikou, já vám pošlu dva monitory prostě na mě. Jo, a posílali nám i hardware tímhle tím způsobem. Skvělý. A my jsme do toho vlastně řešili pořád takový ty technické komplikace. To znamená, jaký mikrofon, že jo, aby to dobře bralo, mít takovýhle hlavy nebo mít nějaký jako zavěšený někde, jo, mít nějaký placatý tady všesměrový. A taky zásadně, kde budeme mít studio. Protože já nebydlím v baráku, já bydlím v bytě, Honza je na tom stejně, vlastně nemáme možnosti, aby se to natáčelo u nás v zázemí a zároveň jsme potřebovali místo, kde bude rychlej internet, protože to prostě děláme živě, takže potřebujeme stabilní rychlou linku a v roku 2018 a konec konců ani dneska to rozhodně není normální, že by všude byl rychlej internet, dokonce ani v Praze. Takže my jsme potřebovali místo. Spolehlivý rychlej internet. Jedna věc je, že někde rychlej, ale pak najednou je a zrovna to spadlo. Jasně, my jsme chtěli být na UPCčku, že? Nevím, jestli to tehdy bylo ještě UPCčko, nebo už to byl nějaký ten Vodafone, nebo kdo to koupil. Jo, tehdy to bylo ještě asi PCčko. A narazili jsme na člověka, na Marka, který byl provozákem v virtuální realitě, v herně virtuální reality na Hradčanský. Tam, kde je ta Sokolovna. Tam byla někde, no. Tak ve sklepě, jak říkal Honza před chvílí, že jsme nechtěli, že jsme říkali, že to budeme natáčet klidně ve sklepě na mobil, tak ve sklepě to bylo. A tam byla ta dohoda taková, že my to budeme vysílat každý pátek v jedné té místnosti, kde se normálně hraje, kde jako normálně mají ty lidi headsety. A my tam teda každý pátek přijedeme,
roztáhneme si ten stůl, dáme si tam ty počítače, postavíme tam ty tripody, dáme na ně ty kamery, nastavíme tam ty světla, no ty vole. To jsme jako... No, to bych udělal tak jednou tohle. No, my jsme to vydrželi půl roku. No, možná díl, možná já si myslím, že to byl asi rok. A opravdu to znamenalo být tam hodinu a půl před vysíláním, všechno prostě vytahat, ne ani ze skladu, ono to bylo tak jako naházený za plantou, ale prostě připravit si ten stůl, ty židle, tehdy jsme měli ještě green screen, ano, který jsme nasvicovali pomocí dvou světel z Číny, který stály dohromady asi 800, takže si dokážeš představit, jak to vypadalo. A nahrávali jsme takhle na nějaký... Jo, to bylo přesně ono. No, jako... Já si pamatuju, že Vašek Rybář nám tehdy psal, musíte to mít nasvícený homogenně. Homogenně nasvícený. Já jsem říkal, jako co? To nejde. Nasvícený prostě dvouma lampičkama, tyjo. A tohle bylo fakt dost šílený. Myslím, že první nějaký díly jsme natáčeli na vlastně na takový ten zoom, na ten přenosný rekorder. Ale měli jsme prostě nějaký místo, kde jsme to jako mohli odpíchnout a musím říct, že ta komunita byla skvělá. To diváci vlastně nám neuvěřitelné množství věcí odpustili. Jo. A až jsem se divil, jak moc jako tolerantní dokážou být k tomu technickému stavu. To bylo fakt natáčení v garáži. Jo, to bylo garážové natáčení ze všem všudy. Já si pamatuju, že jsme dělali třeba díl o Vectrexu, o takový tý škatuli, o té přenosné konzoli z první poloviny 80. let. A to je podle mě jeden z nejhorších dílů, který se nám kdy povedl. Jako technicky. Technicky. Protože pořád jsme museli jako otáčet ty kamery. Vždycky řekneme, to nebylo živě. Takže stopneš to, nebo možná to bylo živě. Museli jsme jako říct, a teď prostě jako něco se stane, vstát, odejít, přetočit tu kameru, naklopit jí na něco, něco ukázat, teď ono to nefungovalo, něco se tam motalo, bylo špatné světlo, no to byla no, noční můra. Hlavně pokaždý, když to vlastně z doma musíš sestavit, no, tak to pokaždý sestavíš trošku no, jiné. Pokaždý je ten setup malinko jiný. Prostě. Ano. Jo, takže jo, to chápu. A pak skončíš někdy jako v 9 večer a ještě to jako půl hodiny tam všechno skládáš zase zpátky. Pak jedeš domů, že jo, a máš prostě úplně... Ale celou tuhle tu dobu už jste vlastně, už jste měli ten drive díky tomu úžasnému podpoře těch lidí. A vlastně... A i díky tomu závazku, který vy tam jako máte. To je něco, do čeho já jsem jako vlastně nikdy moc jít nechtěl. Jako já, když jsem začal dělat Labu, tak jsem si říkal, vůbec jsem nevěděl předtím žádný to. Já si myslím, že jsem začal možná o fous před váma s tímhle. Ale hlavně jako naprosto bez toho, že já jsem z toho neměl žádný očekávání. Já jsem si to dělal právě chvilku potom, co umřel ten Lukáš, jsem začal a potřeboval jsem se prostě nějak ventilovat. Říkal jsem si, pokud to bude zajímat 350 lidí, tak to prostě budu dělat. A opravdu hned to první vidělo pár tisíc lidí, a já jsem z toho byl prostě nadšený, jo, takže i když dneska už teda zdaleka to nemá tu frekvenci, ale teď jsem si teda řekl, že se do toho opřu zase víc. Uvidíme, jestli to třeba tohle ještě vyjde do roku 2024. Ale možná, já nechci slibovat, jo, a nikdo nemám žádný závazek, který by mě k tomu jako nutil, ale třeba jo, třeba se to povede. Takže jako rozumím tomu a ve vašem případě to muselo být ještě jako lepší, takže jak to probíhalo dál? No hele, ten závazek, o kterém mluvíš, tak ten jsme cítili od začátku. Věděli jsme, že musíme naplnit nejenom ten bonusový obsah pro patrony, ale i ty další věci, které jsme si navymýšleli. My jsme byli od začátku docela střízliví. Věděli jsme, že nemůžeme naslibovat hory doly, protože se z toho jinak zblázníme a každý z nás má práci, že jo, full-timeovou, kterou ještě dělá vedle tohohle toho. A tak jsme docela střízliví. Ten závazek byl na jednu stranu... Na jednu stranu neklidňující, ale na druhou stranu to byl takový vlastně pro mě teda pocitově pohodlný polštář, protože jsem věděl, že můžeme dál dělat to, co děláme, protože máme tuhle podporu. A protože ty lidi to baví a chtějí na to koukat, ty čísla vlastně byly pořád plus minus, jako to bylo stejné, nebo to stoupalo mírně. A oni nás vzali za svý. To je hrozně důležitý moment. V rozvoji RetroNation bylo, když jsme měli první sraz, už jakoby pod hlavičkou RetroNation, my jsme měli ještě jeden během toho předchozího minulého života, jo. A když jsme měli ten první pod hlavičkou RetroNation, to už myslím bylo u Honzy Orny ten první. Jo. Ten byl. A tam přijeli ty lidi a já jsem si najednou uvědomil, že to není tak, jakože my bychom tam byli nějaký prostě teď nechci jako moderátoři, jo, který by měli od těch lidí odstup.
ale že ta komunita nás opravdu vsákla, že nás jakoby přijala nás a my jsme byli jedni z nich a pro mě to bylo tak vlastně jako neskutečný posun v tom vnímání, kdo jsem já, co dělám a co je to publikum. Protože stejně jako ty nebo stejně jako my všichni tři, tak jsme vyrostli v nějakém mediálním světě, kde jako je to publikum, který čte nebo se dívá na to médium a pak jsou ty redaktoři a ty moderátoři, já nevím co jiného, ale vlastně to médium samotný dělá tu propast k tomu publiku. A my jsme tady najednou tu propast neměli, najednou byla zahlazená. Ty srazy jsou na tohle úžasné. A od té doby každý sraz je lepší a lepší. Já myslím, uvědomit si, že na tom... ukážeme nějakou tu fotku z toho srazu. Určitě. Já musím teda poděkovat klukům, který z nějakého důvodu, nevím, jakýho se rozhodli mě na ty srazy občas pozvat. Proč jsi červ? No, tak super, tak z tohohle toho. Já musím říct, že já to tam vnímám taky, že vlastně jako sice vlastně běžnou součástí Retornation jako nejsem, i když jste mě párkrát pozvali, myslím, samozřejmě, já vám za to děkuju, ne, že byste mě samozřejmě zvali, ale jako, že jsem rád, že jste mě pozvali, ale v rámci toho, když jsem tam byl, tak já myslím, že to nedělá úplně jako to médium, že najednou ty lidi přestanou vnímat, že tam je médium, ale že je tam hromada lidí, kteří strašně moc mají rádi ty staré hry a tohle. A už vůbec se nebaví o Retronation, ale prostě baví se o těch hrách a jsou spolu a vůbec nevnímají, že je tam jako médium. Já jsem třeba to, co popisuješ, teď viděl na Frantovi Fukovi, který tam byl poslední dva srazy, myslím, nebo jeden, nevím, jeden byl určitě teď minule. A který přicházel, jak jsem viděl, že jako je takový ostražitý, jako že po něm lidi budou vybíhat, vy jste František Fuka a když jste udělal to a to, jako, a jak vzpomínáte na ty textové adventury na Spektru a tak. A jak to z něj jako opadlo, tady tohle to napětí, protože najednou viděl, že ty lidi ho berou takový, jaký je, ne jako celebritu, ale jako prostě chlapa, který má rád starý hry a něco v nich jako udělal a můžou se s ním o tom normálně bavit. Jo, a to bylo... To je hrozně osvobozující. Já jsem za to strašně vděčný. A samozřejmě to je, jak říkáš, je to na těch srazech patrný, ale my jsme vlastně s touhle myšlenkou pak dál rozvíjeli ten celý projekt Retronation a běžel dál a dál v tomhle tom podzemním garážovém studiu, až jsme si jednoho neřekli a dost. A zase se objevil fousatý Strider Radar, který vlastně přišel s tím, že chtějí dělat nějaký koulí podcasty a tak, a že teda zvažuje nějaký vlastní studio a že by se mu docela hodilo vlastně jakoby to know-how, který my jsme si mezi tím tak nějak jako vybudovali. No a začali jsme tím pádem hledat nějaký nový prostory a ty jsme našli jsme je v Holešovicích, je to prostě malý sklepní byt, nebo v podstatě ono je to jako nebytový prostor teda, protože tam není prakticky žádný světlo, což jako na natáčení docela vyhovuje. No a tam jsme vlastně doteď. Tam jsme nějakou dobu koexistovali s Radarem. Oni si tam natáčeli svoje koulí podcasty, my jsme si tam natáčeli Retronation. No, vždycky jste museli odklidit ty kedbely, že jo? No ale jako skoro to tak bylo. Spíš jsme hledali vždycky naší kameru, protože tu oni někam vždycky odtahli. Takže to se nám malinko trošičku vrátilo, takový jako flashback. To teda. Ale nutný říct, že vlastně lidi, kteří to nezažili, tak nedokážou ocenit to, co je, když máš vlastní studio, do kterého když přijdeš, tak všechno je na svém místě a nemusíš nic. Jenom si sedneš, zapneš to a jedeš. Tak to vlastně my jsme to tam zažívali a byl to pro nás hrozně velký pocit štěstí, včetně toho, že jsme tam, že to bylo takový, to jsme lepili jsme ty zvukové pěny na zdi a na stropy. Potkali jsme našeho vlastně do dneška fantastického zvukaře Michala Šimečka, který se stará o audiotechniku, jakože on tomu rozumí. My tomu taky rozumíme, ale on tomu rozumí. Tak jakože když o tom mluví, tak to vypadá, že to si to netáhá z Wikipedie. Vy to prostě nějak dáte dohromady, prostě víte o tom dost, aby to fungovalo, ale on o tom ví opravdu hodně. On o tom ví opravdu hodně a ten nám to tam všechno zamikrofonoval, ty mikrofony prošly několikrát změnou taky a hlavně se Michal stal hrozně podstatnou součástí Retronation, protože si vzal pod svoje křídla produkci podcastů. Jeden z těch stretch goalů, o kterých mluvil Honza na Patreonu, bylo, když nám dáte tolik a tolik peněz, tak my uděláme podcast. A když nám dáte ještě víc, tak uděláme taky podcast. No a ty lidi nám to tam naházeli. Tam naházelo. Já jsem potom volal Pavlovi, říkám, tyjo, my budeme dělat ty podcasty, jak budeme dělat jako podcasty. A Pavel říká, já zavolám Michalovi Rybkovi a ono to nějak půjde. Zavolal jsem Michalovi Rybkovi, Michal do toho šel, myslím, že
první Wolfcasty, ty se vlastně teda Aleš natáčeli v tom starém, v tom sklepním, v tom virtuálně reálném studiu, tam nebyla ta virtuální realita prostě, tak to jsem mu moderoval já a pak jsem na to sehnal člověka velmi povolaného, Martina Vaňa, který je bývalý herní vývojář a přestože se podílel na některé hře ze série Arma, tak k jeho největším zářezům patří taková skákačka s malým bílým pejskem, jmenuje se to Mimpy. A to bylo velmi populární a velmi úspěšný. A Martin krom toho je velmi inteligentní člověk, velmi světaznělý, má skvělý rozhled. Prostě k tomu Michalovi se hodil víc než já. A tento s ním dělá do dneška, že moderuje Michala, což znamená, že třeba za tu hodinu Martin promluví jednou. Jo? Jako, Michal ten si tak jako jede. A potom jsem narazil na Facebooku úplně tak nějakým jako zázrakem algoritmu na nějakého člověka, to nebylo na Facebooku, to bylo na Stream.cz, nějaký člověk takovej, který vypadal jako hobbit neudržovaný. On mi to odpustí. A tak tam dělal... Třeba si to nepustí vůbec. Tak tam, no, on mu to někdo řekne. Tak tam dělal pořád o starých hrách. No. Tak tam dělal pořád o starých hrách. A měl to třeba jako na 5-6 minut nebo tak nějak. A vysvětloval tam, jak se ty hry vyvíjely. Já jsem na to koukal. A teď on měl ten green screen, on tam předtím chodil, on jako měl prostředí, on tam jako produkčně to měl nabušený. Říkal, ty, to je vlastně jako hrozně dobrý to, co ten člověk dělal. On to, co mi stihnem za hodinu, on to udělal za 5 minut a udělal to dobře za těch 5 minut. To je dobrý. Jak se jmenuje? Jaký Jarda Konáš? To já úplně nepolíbený čímkoliv, že jo? Tak říkám tady Honzovi, hele, narazil se na nějakýho týpka, Jarda Konáš, a on říká, jo, hudební masakry. A říkám, co to je sakra hudební masakry? Tak jsem byl jako zasvěcen, pochopil jsem. No a prostě, jak už asi spousta lidí pochopila, s drzostí já nejdál dojdu, například do redakci Skóre, tak jsem napsal Jardovi Konášovi na Facebooku, hele, chtěli bychom, aby si pro nás dělal podcast o herní hudbě. No, se nenechával přemluvit, jo? Ten prostě řekl, tak jo. A vytváří nám tam vlastně do dneška ten podcast o herní hudbě. Za to já jsem hrozně vděčný, protože si myslím, že herní hudbě se obecně, přestože všichni víme, jak důležitou součást hratelnosti tvoří, tak se jí věnuje hrozně málo prostoru v médiích. Možná specializovaný média. V Levelu samozřejmě máme stránku o soundtrackích, ale není to tak, není to jako úplně běžné, že by se na každém kroku četl o nějaký herní hudbě. Moc jako opravdu ne, ale nejenom ku podivu teď jako odbočím o herní, jo. Ale filmová hudba, který to je jedna z věcí, co nás seznámila, a samozřejmě nemusíme jako chodit jako těch ty jména známý, jako no, všichni, jasně, jako jasně. Prostě Vangelis, jo, taky dělal. A, Williams, pochopitelně. No, prostě kde kdo. Ale jde o to, že film, který by měl normální skutečnou jako hudbu takovýhleho typu, ne písničky, kterou jako melodii, kterou by si fakt jako fakt pořádně jako v té hlavě znova jako zabroukal, tak kdy jsi viděl nějaké naposledy? Nedokážu ti říct. Nedokážu ti říct, když jsem si naposledy všiml hudby. My jsme o tom s Frantou nedávno mluvili. Já proto o tom mluvím, že mě Franta překvapil, že mi řekl, no hele, to nebude, jako, že naposledy něco takového slyšel 2003. Jo? No, protože... Že jako 20 let, prý, jako, že si on teda rozhodně nevybaví film, kde by nějaká kláde... No tak jako Nolanovy filmy, jako třeba, jo, to Inception mělo zapamatovatelnou hudbu. Jo, jako, a budeš si to jako... Nebudu si opouštět. Ale budeš si to broukat? Ne, a mám na to na teorii, nebo spíš jako důvod, proč. Já jsem zafixovaný... Já to nezajímá, nebo já nevím. Já si myslím, že spousta lidí se bude pouštět a bude si to brnkat pak, že k té hudbě přišli jakoby v tom věku, kdy my jsme objevili Williamse. No ale já myslím, jo, a... že oni už nedělají, že oni by to dělali, kdyby doba... tam ta hudba byla. A co jsem si třeba hodně pouštěl, byl soundtrack k Mad Maxovi, tomu poslednímu. Ten prostě ten jede, jo. Že jo, to je od toho Toma Hilsbecka, nebo jak se jmenuje. Ten jede. A jako ten film, že jo. A no nic. Každopádně doba těch orchestrálních, velkolepých orchestrálních soundtracků je podle mě teď jako v útlumu. To je Jerry Goldsmith, no, John Williams, James Horner taky ostatně, no, jak se jmenuje ten návrat, Alan Silvestri. Silvestri, Hans Zimmer. Tak to vlastně teď není tak, nevím proč, ale není to tak výrazný. On to ty lidi prostě nezajímá. Já jsem se bavil s nějakýma mladýma lidma, kteří jako mají rádi filmy a ty
ty řeknou, že to vůbec jako nezajímá. Já mám takový dojem, nevím, jestli to byl Inf nebo kdo z Movie Zone nějakou, ale psali o tom před časem článek, který šel trošku jako behind the scenes, proč to jakoby takhle je, jak je možný, že si jako dokážeme zahvízdat téma z Indyho Jonesa, ale prostě když vemeš teďka nejnovější Marvelovku, tak tam prostě jako není nic, co by tě zaujalo. Maximálně za ty znělky, to je tak známo, ano, těch Marvelovek to jo, ale je to o tom, že prostě strašně často se stane, že jako ten režisér nebo producent prostě už veme kus nějaký hotový hudby z nějaký databanky a řekne, hele, tohle to se mi líbí, slož prostě tě něco, co zní jako podobně. A že se vlastně ta hudba používá čistě jenom jakoby pro nějaký jakoby, prostě je to jenom background, čistě, no. Je to čistě jenom background a už to není takový to, že tu hudbu skládáš proto, aby pomáhala jako tu scénu nějakým způsobem jako vyprávět. Je to o tom, tahle scéna musí být temná, tak tam dejte nějaký hučení. Tahle je prostě jako závěr, dejte tam prostě nějakou fanfáru. To, jako já tomu jako s tím souhlasím asi do značné míry jako s tím, že režiséři vždycky jako dávali skladatelům ukázky hudební tvorby někoho jiného a říkali, hele, chci, aby to znělo takhle. Ale to vlastně jako to, co říkáš, že ta hudba mnohem víc teď má podbarovat nebo má být vypravěčem, tak to jako asi je výraznější. Jo, že to je vlastně možná víc ten požadavek. A já se dívám třeba na všechny seriály Star Wars, jo, který jsou. A tam vlastně jako nikdo toho William se nenahradil. Jako nikdo ho nedoběhl. To jsou tam jako některý, poslouchám to taky, některý tracky jsou dobrý, jsou výrazný, rytmický, když je něco rytmickýho, tak obvykle se mi to líbí, že jo, tak jako když je něco pochodová hudba, že jo, tak pochodová hudba funguje. Ale vlastně není tam v tom ta hloubka. A já bych hrozně nerad, aby jsme tady třeba, až se budeme bavit i o těch hrách, tak aby jsme působili jako trojka starších chlapů, která říká, jako, že ta minulost byla jako lepší a dneska už to nestojí za to, ale tady to tak jako, není. Není tady nápis jako New Nation, je tady Retro Nation. Ano. Takže ano, bavíme ale se Retro Nation, hodně o starých, jako, jasně. A o starých možná hrách, ale já ti rozumím samozřejmě. Ne, já to zkusím ještě jako přes to, co my děláme s Honzou, že my se třeba nesnažíme ty staré hry adorovat. Jako a říkat, že prostě tehdy ty hry byly lepší a já nevím co, tak, protože to není tak úplně pravda. Proč je kolikrát, když si k té staré hře sedneš, aby si ji zahrál a my k ní opravdu třeba před tím natáčením v tom týdnu 4-5 hodin hrajeme, tak zjistí, že je to neovladatelný. Tak zjistí, že je to ošklivý. Hrál jsem Syndikát teďko nedávno. A musím říct, že to je nehratelný. Já mám tu hru strašně rád. Má úžasný drive, je to úplně skvělý a ty postavy jsou tak neuvěřitelně zmatený. Vy prostě někam kliknete a ty postavy někam odejdou a už se odtamtud nikdy nedostanou. Nikdy. Vy musíte prostě úplně jako tu cestu takhle jako naťunkat, aby prostě jako náhodou nešli okolo baráku, ve kterým se zaseknou. Jo. Například. Jo. A to už jsem úplně zapomněl. Jinak je to úplně boží. Jo, zase. Ale spousty naprosto nedodělaných jako věcí. A to je v hromadě těch her. Jo. Takže, ale v některých ne. Takže ten náš přístup k tomu je namísto tohohle toho jakoby těch růžových brýlích, tak těch růžových brýlí, tak my se snažíme vlastně přiblížit tu dobu, ve které to vznikalo. A říct, jak se to vyvíjelo, protože ten samotný příběh toho vývoje je obvykle dost strhu, i když už ho známe teda, tak je dost zajímavý, protože vlastně to byli chlapíci, kteří řešili nějaký technologické limity, který mohly být daný hardwarem, který mohly být daný, já nevím, ovládání, no, já nevím čím, jako barevnou paletou, že jo, počtem barev. Bitmap Brothers, typicky krásný příklad toho, jak z minima vysekat maximum. Takže ten příběh toho vývoje, kdo to dělal, čím je ten člověk zajímavý, protože nám přijde, že kolikrát vlastně ty se díváš, můžeme srovnat s tím filmem na hru jako na hru a říkáš si, tyjo, tak prostě jako dobrá hra a na film a říkáš si, jo, dobrý film a znáš jméno toho režiséra. Jo, a to u těch her, jasně, Metal Gear Solid známe, jo, jako umíme pár autorů vyjmenovat, který jsou stále jako dobrý v tom, jak dělat hry, ale o většině z nich nic nevíme. A my tím naším příběhem, že vlastně říkáme příběh té hry a toho vývoje, tak se snažíme i na tyhle ty lidi upozornit a říct, hele, tohle to byl týpek, který udělal tohle, protože předtím dělal tamhle na tom a začal roku 82 na ZX Spectrum, 83 na ZX Spectru, třeba. Jo? A aby tam byl ten příběh, aby tam byl ten důvod, proč to takhle udělali, kolikrát ta hra začala s nějakou vizí jednoho vývojáře, a střih o 4 roky později to byla úplně jiná hra, na který se podílelo 15 jiných lidí. A vlastně kdyby nebylo toho, že někdo tam měl na začátku ten původní nápad na něco úplně jiného, tak by ta hra ve finále nebyla tak dobrá. A to jsou jakoby věci, které si myslím, že třeba mě,
ale sam takhle nám, chybí, protože v době, kdy jsme četli to score a ten level a ten Excalibur v těch devadesátkách, tak o těchto věcech se tam nepsalo. Jenom o výjimečných prostě jako výjimečných lidech, že jo. Ano. Peter Molyneux tam byl od začátku třeba, jo. A jako jak score, tak level. Lord British samozřejmě. Jak vlastně score, tak level, tak ty tam měli vždycky nějakou retro rubriku, ve které se vraceli k těm starým hrám, ale vlastně jakoby retro recenzovali, jo? Nebo byly to recenze. Ano. Takový, nebo takový recenze. To je to teďka ve slevě, prostě spadlo to z 1999 korun na 599. Ano. Po třech letech, tak je to už vlastně jako retro, nebo klasika. Ano, klasika. To si pamatuju, že myslím, že Prince of Persia vyšel 89 a mám dojem, že v nějakém skóre 94 nebo něco takového. Viděli jste toho nového, co teď? Já se na ně těším. Metroidvania je pěkný. Četl jsem recenze, že to je opravdu dobrý. Tady to kluci hráli právě, jako, takže už tady mě tu plnou verzi, koukal jsem na to, je to teda jako bůh. Já se na to těším, v víkendu dám. Vypadá to jako skvělý. A zrovna ten Prince, to je jako výborný. Všichni jsme hráli Prince z Persie, všichni to známe. Ale jako kdo z nás zná ten příběh, že? Který je za tím vývojem. Já jsem viděl nedávno ty fotky, jak tam byly, jak tam běhal na tom parkovišti. Nedávno jsem viděl a tím narážíme tady. K tomu se dostaneme samozřejmě. No. A to je jako vlastně dobrý příběh, například toho, že tady je nějaká hra, kterou znají všichni, ale pak už neznáme ten důvod, proč to vzniklo, kdo to udělal, jak to udělal. Jasně, spousta diváků, kteří se dívají na Labužo, tak to budou znát, ale znají to teď. Neznali to před 10 lety. Je to pravda. My se snažíme tyhle ty příběhy v tom RetroNation, jakoby ty hry připomenout skrz tyhle ty příběhy a zasadit je do kontextu dané doby a toho vlastně snapshotu časového. Protože je to součást historie, je to součást vývoje her, je to důvod, spousta těch her není ovladatelná na klávesnici a na myši dost často, jo, takže není ovládána na VASD, ale musíš ovládat někde šipkama, že jo? Tehdy to bylo normální, všichni ovládali šipkama a nedal to problém, ale dneska najednou zjistíš, že jako když potom nemůžeš mít ruku tady, ale musíš mít tady, tak je to nepříjemný a sleduješ v tom tu evoluci ovládání grafiky u RTS, real timeových strategií. Označení většího množství vojáků v Duně 2 nebylo, že jo? Přiřazování číslíček k jednotlivým těm skupinkám, to taky jako dlouho nebylo, než to přišlo, ani nevím, v čem to bylo jako první, to už se nepamatuju. Ale vlastně jako skrz to ponořování se do té minulosti a přinášení těch příběhů, těch her, upozorňujeme i na to, jak se ty jednotlivý herní žánry zlepšovaly a evolvovaly, až se dostali třeba do nějakého současného stavu, ty, který přežili. A rozhodně to není tak, že by ten současný stav byl nějakým způsobem horší než ta minulost. Jo? A je to prostě jeden vývoj. No, já bych k tomu řekl jenom bych to řekl trošku jinak, že když jste chtěli znova, a teď plácnu napsat, kdybyste chtěli napsat něco o Princovi z Persie, tak ono je taky nedává úplně smysl napsat znova recenzi na starého Prince z Persie, která už 800krát někde byla. A je právě to, že jste jako za mě jste dobrý v tom, že jste vymysleli prostě novej úhel pohledu na tu věc, která opravdu otevře vlastně úplně o něčem, co mě baví, se dovím něco úplně novýho, co zajímavý prostě je, jo, a zase o tom vím víc, což je super. A naprosto souhlasím s tím, že spousty těch věcí mělo jako úžasný vývoj. A teď se bavím o těch herních mechanikách právě. A je to skvělý to pozorovat. Ale někde zase jako bohužel pozoruju naopak degradaci. Je zapotřebí si říct, že i to funguje. Protože ty lidi jsou líní. Jo, a ono, a tak proč jako nechávat ty lidi prostě si říkat, co má ten člověk jako na sobě a co třeba, že by se tam dalo vymýšlet prostě kouzlo, když to vlastně jako nepoužíval každý, to je moc složitý, uděláme to jednodušší. Takže jako takový to, ta poplatnost tomu, aby si to koupil každý, to tam taky bohužel je. A já si ale myslím, že zároveň žijeme v době, kdy opravdu každý zboží má svého kupce, jo? A je tolik her, že kdo po nich vyžaduje nějakou větší komplexitu nebo třeba takovýhle věci, tak si ty hry najde, musí pátrat. A to je moje oblíbený téma, teda tohleto, že je hrozně těžký ty hry najít. Ano. Ním jako teď nedávno to bylo 14 000 her vyšlo 14 000 na Steamu. Vyšlo na Steamu minulý rok. Jenom na Steamu. Prostě 40 her denně. A jenom na Steamu, nepočítá se itch.io, nepočítá se já nevím co, jiný Epic, spoustu. No, a
Teď vlastně ty říkáš, že chceš třeba jako ti chybí nějaký komplexnější systém kouzlení. Ty hry tady jsou. Jsou to ty nezávislé hry, jsou to ty dungeons, když jsme nedávno hráli úžasný dungeon, kde taky byla nějaká komplexnější příprava kouzel. Ale jako jak by se o nich měl vědět, že jo? Jak by se mohl najít, no? Jako, ano, když si vyšel Arx Fatalis a tam se takhle kreslilo myší, že jo? Bylo to skvělé. Včera jsem tu krabici držel v ruce. Jo? Ne, zrovna. Nebo Black and White, tam to bylo taky, že jo? Tam se taky čertalo myší. Tak o tom vlastně mluvili všichni, protože v té době těch her tolik nevycházelo, jestli je Arx Fatalis 2023, něco takového možná. Tak tehdy vlastně jako ten příliv těch her byl menší, protože to bylo před tím nezávislým boomem. Před tím a už tenkrát to bylo takový retro trošku. Je to pravda, dělali to dlouho. Ale ty časopisy byly pořád ještě takovým jako dobrým průvodcem herním trhem. Že jsi to otevřel a věděl si, co chceš hrát. Dneska to ten časopis nemá šanci vykryt. Nemá. Dneska to herní server nemá šanci vykryt. Maximálně nějaké doporučení, jako to je jako... A taky oni zdaleka nemůžou vidět všechno, já to chápu. Ale já jsem spíš jako myslel teď koncem, já rozumím, máš pravdu, určitě se dá najít někde něco, co má přesně tak jako strukturovaný kouzlo, jak mě by se jako líbilo. Mě spíš jako mrzelo například, a milionkrát to je ohraný, já už jsem o tom mluvil, že z toho Elder Scrolls jako zmizelo to, co tam předtím jako bylo, což je za mě právě to, že když jsi byl v té jako akademii na to magii, tak si mohl vyrábět vlastní kouzla. To ne každý použil, oni se rozhodli, že to tam prostě nebude. Za mě to k tomu patřilo. Jo? Byť uznávám tu jako obecně to vylepšení ve všem možným, přesně jako hraní VASD, jako ano, souhlas, přes Duna 2 taky jasný. Jo? Spousta věcí a my máme v těch videích, které děláme, kolikrát problém o těch hrách sehnat informace. Tak. Což je přesně rovnou, ano, a to jste mi nahrali na dotaz, my jsme se o tom předtím bavili, kde vlastně sháníte tyhle ty jako zajímavé věci o tom, zajímavé informace, fotky z toho vývoje, prostě chodíte obtěžovat ty lidi, nebo jak vyhražujete jim? taky. Pamatuju se, že to bylo, to je možná tak 2 roky zpátky, bylo možná nějak takhle kolem Vánoc, tak jsem stál před autodílnou, kde jsem měl zrovna hozený u mechanika moje auto, venku sněžilo, bylo strašně hrůzně, jako dneska. A já jsem měl tehdy, jako po mnoha a mnoha e-mailech a prostě zkoušení hledání různých cest, tak se mi dostal na telefon, to byl myslím Radek Ševčík z týmu vlastně Illusion Softworks, který dělali, to byly Wings of War, se to jmenovalo. A najednou jsem jako pozval a vlastně konečně na tom telefonátu jsme se jako pochopili, co navzájem jako od sebe chceme. Já jsem teda strašně, jak myslím, promrznul nebo pršel nebo něco takového, ale prostě najednou jsem měl možnost jako získat ty informace přímo od toho zdroje a bylo to strašně super popovídání. Takže takhle, samozřejmě, používáme nějaké Google Foo, daří se nám prostě hledat v nějakých historických kanálech internetu. Archive.org je prostě typické, ale musíš jakoby si tam najít někde tu cestičku, ten výchozí bod a pak se prostě ponořit tady do těch snapshotů, těch starých webových stránek. Hodně nám pomáhá britský časopis Retro Gamer. Retro Gamer, rozhodně. A jako samozřejmě, je to hromada práce, ale mně se hrozně líbí, když se jakoby ponořím do těch starých webů a mám možnost jako nasát tu atmosféru toho, jak ty weby se dneska dělají už úplně jinak, jak máš prostě dneska web design zaměřený na to, aby to Google dobře naindexoval. Tehdy to neexistovalo, tehdy si to prostě napsal v HTML-ku, udělal jsi to ve 2 framech, v levém se ti scrollovalo menu, v pravém si měl ten hlavní obsah a byly prostě frameový webové stránky, že jo. A v tom ty najednou se prostě jako přehrabuješ neformátovaný písma a podobně. A newsletovský grupy, ty jo. Webringy, že jo. Doba, kdy existovaly webringy, kdy prostě si se scrolloval na konec stránky a tam si mohl jako kliknout, líbí se vám RPGčka, tak klikněte tady na šipku doprava a tím se dostanete na další stránku tady v tomhletom jako kroužku, že jo. A tak vlastně se začneš jako nořit tady do těchto věcí a já to nechci nějak jako zbytečně
romantizovat, ale je to určitá forma takového jako archivnictví, prostě jako nejsou to prostě staré kroniky psané prostě na nějakém pergamenu, ale vlastně z pohledu té technologie a té technologické historie je to něco takového podobného. Díváš se prostě na něco, co už tady dávno není. A neznám moc lepších věcí na prokrastinaci, než je takovýhle hledání jako informací. Fakt jako nechceš dělat nic jiného zrovna, nebo chceš dělat to, co máš, takže hledat informace o starých hrách. Geniální. Ale k tomu, jak se ptal, tak tohle, to, jak popisuje Honza, to je jedna cesta. Druhá, jak se dostáváme k informacím, je kontakt s těmi tvůrci, s těmi českými. To relativně jde. Tady Honza říkal o těch Wings of War. Já jsem teď nedávno třeba byl, hodinu jsem mluvil s Radkem Wolfem, který udělal Alpha Prime, protože připravujeme Alpha Prime video. S Honzou Zámečníkem, zase když dělali Shade, to byl vlastně Black Element, že jo, taky. Tak se skontaktujeme. Dá se říct, že s českými autory není problém se skontaktovat a popovídat si o tom. Trošku těžší to je s těmi zahraničními. Já mám takovou asi výhodu v tom, že většinu z nich znám osobně, takových těch jako velkých jmén, protože jsem se hodně pohyboval a pokud to je, tak stále pohybuju na zahraničních konferencích, kde jsou tady tyhle ty kapacity. Já s nima dělám rozhovory pro časopis Level a obvykle spolu zůstáváme ve spojení i vlastně poté, co ten rozhovor je uzavřený a je to odeslaný, tak si občas napíšeme e-mail nebo si tak jako něco řekneme. A v tomhle tom směru teda musím říct, že třeba zjišťovat informace o nějakých hrách z produkce Looking Glass Studios, což je moje milovaný teda, tak mám neuvěřitelnou výhodu, že mám přímý kanál na Warrena Spectora nebo na Harveyho Smise, napíšu jim a oni mi odpoví během 24 hodin, protože se známe. A kdyby nebylo toho face-to-face kontaktu, tak by to nefungovalo, že jo? Tak by to byl prostě nějaký maňas tamhle z Ruska, který nám píše, proč bychom se k němu měli vyjadřovat. Asi jako nejtěžší nebo nejzajímavější díl na schánění těch informací, no to asi nejzajímavější, ale ten, na který si pamatuju, tak byl Ishar. Dungeon, který od Silmaril z francouzského studia, kdo ho hrál tehdy, tak ho musí milovat do dneška. Ani ne tak kvůli tomu, že to bylo skvělý hratelnostně, ale protože to dobře vypadalo. A hrát vypadalo to, hezky. Jako, když to srovnáš dneska, já jsem to hrál až jako dost pozdě. Jo. Jo, já jsem to hrál až jako zpětně hodně. A až tak jako byly tam zajímavý nápady, ale rozumím tomu, že se tam mohl jako, když jsi neměl návod, že se tam někdo mohl jako šíleně zaseknout. Velice jenom, že jsi neměl sebou tam nějaký opták jako, a nic. Jo, a tak se ty hry tehdy dělaly. No. No, já vím. A já jsem psal tehdy do Francie, tamní retro komunitě, která se vlastně zabývá tím, že archivuje starý francouzský herní časopisy a všechny možné věci ohledně jako retro gamingu. A ty říkali, jo, tak to kdybychom ti mohli poradit, tak ti poradíme, ale my o tom víme vůbec nic. A tady ty Rockwezové, bratři Rockwezové, tak ty nereagují, to je prostě úplně marný. Jestli chceš, tak napiš tady nějaký mail. Tak jsem napsal, půl roku se nic nedělo, za půl roku přišla odpověď, tak jsem odpověděl. Půl roku se, no tak kecám, třeba dva měsíce se nic nedělo, přišla odpověď. A bylo to od toho jednoho z těch bratrů, který založili Silmarils, to byla původně Atari, primárně Atari ST firma, oni dělali pro STčka. A bylo, vlastně jako on se mě ptal, proč to chci udělat, vůbec to nechápal, proč to chci udělat. Já mu vždycky odpověděl a pak třeba jako byl měsíc pauza, jo, než on zase odpověděl zpátky. A mimo jiný mi dal tehdy kontakt na, teď nechci zkomolit to jeho jméno, tak neřeknu, na grafika, který udělal tu výtvarnou stránku. Takže já jsem měl dva kontakty na lidi, kteří udělali Ishar, oběma jsem napsal a normálně, než jsem dal dohromady ty informace, než jsem to z nich vypáčil, to uplynulo víc jak rok. Já jsem rok dělal na scénáři pro ten díl o Isharu a když jsem to konečně měl, a opravdu tam jsem se dozvěděl věci, které nikde jinde nebyly, což se samozřejmě děje, když se bavíš s těma lidma napřímo, když jsem to měl, udělali jsme to video. Tak já jsem všechny vzal ty informace a poslal jsem je té francouzské retrogamingové komunitě. A jako tady to máte a dejte si to do archivu, ty bláho, těm explodovala hlava štěstím. A ty říkali, ty, ale to jako, jak se ti to povedlo a vůbec. Ale myslím si, že třeba i tohle navázání na, protože nejsme jako Češi ničím výjimečný, že se díváme o starý hry, že jo. A svázání a navázání na ty zahraniční retro komunity, tak nám vlastně docela pomáhá. Já třeba mám takhle člověka v Německu, na kterého vím, že se můžu obrátit. Novinář, který se zabývá retro gamingem. V té Francii, v Itálii, italská herní scéna, fenomenální historie. V Levelu o tom bylo hodně napsáno tímhle chlapíkem. V Polsku někoho máme, jo, a vlastně spolupracujeme i takhle na té úrovni, jako řekněme,
publicistický. No. To je úplně výborný. No. Já se omlouvám, že jsem zase zamonoval. Ne, tohle bylo naprosto jako báječná věc. No a teďkon určitě si třeba si ještě vzpomeneš na nějaký jako takhle podobný takovýhle zážitek, protože tohle zní úplně skvěle. No Albion, ten vlastně probíhal podobně. Jako Albion jsem taky, ne ten online, ale tu starou věc, tak to jsem se bavil s chlapíkem, který dneska dělá šéfa oddělení pro vývoj umělé inteligence v Ubisoftu. A je to nějak původem Belgičan, který pak dělal s těma Němcema na Albionu a potom se vlastně přestěhoval do Kanady, do Jubáče. A taky mi k tomu řekl vlastně poměrně hodně. Jo, a fungovalo to. Někdy je těžký k tomu ty lidi donutit, protože je to pro ně už jakoby uzavřená kapitola jejich života a neradí se k tomu vrací, což je naprosto jako fair. Ale většinou... Ještě něco teď si pamatuju. Že jsme vysekali informace, jak se jmenovala ta hra, jak jezdíš taxíkem v tom dystopickém městě a srážíš lidi. Karanténa. Quarantine. Tak v quarantine jsme to opravdu všechno vyrazili z Larabího. On se jmenuje, myslím, Larabí. A ten tehdy jako na tom odvedl největší kus práce a dneska žije v Japonsku, asi s nějakou Japonkou, a živí se tím podobně jako Šrom, nebo jak se jmenuje, že prodává fonty. Že prostě dělá fonty a prodává, jako ten, a ten tomu jsem napsal, a ten mi normálně poslal traktát, jako to byly 4 stránky čtení. A je hezký, že se ho takhle občas jako potká, no. A snažíme se, protože to zároveň, on je v tom i ten závazek vůči té komunitě, vůči těm lidem, nejenom vůči těm lidem, který nám platí, ale vůči všem našim divákům, že jim budeme přinášet kvalitní obsah a nejenom tak jako prostě ze zadku vycucaný nějaký jako obecný bláboli, ale chceme to dělat opravdu poctivě a chceme to dělat, ne vždycky se to povede, to je taky potřeba říct, ale chceme to dělat s nejlepším vědomím a svědomím, že to děláme dobře. A s respektem k tým lát nebo k těm hrám, který tam zpracováváme. Je to i určitá taková, jakoby, já nevím, jak to říct, demystifikace toho herního vývoje, kdy vlastně myslím si, že asi jako každý prošel nějakým takovým tím věkem, kdy si říkal, já bych chtěl dělat ty hry, to prostě jako děláš prostě, to je ten koníček, ty můžeš si udělat, jakou hru chceš, a prostě pak je to skvělý a lidi to kupujou a prostě milujou tě. A my tam vlastně ukazujeme ty úplně klasicky lidský příběhy o tom, jak se prostě na to schánějí peníze a jak na to jsou prostě prostory, kam se nastěhovat a jak je to těžký a jak se dělalo týden v kuse bez spánku a jak ty lidi byli z toho úplně zdeptaný a vyčerpaný. A jak se to kolikrát vůbec nepovedlo. A jak se to nepovedlo a oblíbený historky, co se posralo, když se to mělo odvíct do Lisovny, že na konci a tak podobně. Nebo už to bylo vylisovaný a pak se to prostě normálně zakázalo, to si můžeš pozvat Karla Papíka. Přišel k vám někdy Karel Papík? On nechce. Já vím, my jsme ho zvali, ale on nechce. Já jsem ho taky zval. No. On už to asi bere, jako, že je to opravdu jako daleko za ním. Ne, já si myslím naopak, že jako, on umí výborně vyprávět, to ale tohle opravdu si myslím, že prostě nechce vůbec řešit. Jestli jako víš, co oni tam jako co se jim tam jako dělo, tak jasně, chápeš. Opravdu strašně makali a opravdu měli smůlu, no, jako několikrát. Je to tak. To tak. Prostě. No, zajímavý taky kolikrát pro mě osobně bylo, že vlastně zjistit, že za tou hrou, kterou ty považuješ nějakým způsobem za součást tvýho dospívání a nějak tě hrozně hluboce oslovila, a říkáš si, že ten, kdo ji dělal, tak musel být nějaký někdo s uměleckým citem a já nevím čím, tak zjistí, že to prostě byl biznis. A že si jako řekli, a takhle to uděláme, udělali to tak, a ono to mělo teda jako nějaký kultovní statut potom, ale vlastně oni nevěděli proč, tak nějak jako poslali do světa. Prostě se jim to tak nějak povedlo. Prostě se jim to nějak zajímavý. No. Tak možná než si, já pak mám ještě jako jednu otázku, ale zajímalo by mě, tak tady jste něco přinesli. Hele, my jsme přinesli tuhle knížku, která leží na boku, protože je zelená a já nevím, jako, co mám udělat. Hele, takhle, máme green screen, aby se blbě ty tam je zhruba plus minus, nebo já to udělám takhle, já si můžu hrát teďko. Já si takhle přitáhnu před sebe, protože vidím, že to zakryju, takže teď takhle ukážu. 50 let videoher. A je to 50 let videoher. A ta knížka je vidět, že je dobrá už proto, že váží hodně. Je to prostě vážená knížka a ta má takový, no... Za svý peníze dostaneš hodně stránek, takže je to dobré. Já se musím přiznat, že
mi Pavel dal. No, já jsem ti takže dal. Takže nebylo to za mý peníze, ale za vaše peníze jsem dostal opravdu hodně a já jsem vám za to nesmírně, nesmírně vděčný. Protože už teď, a to jsem ji ještě fakt nepřelouskal zdaleka celou, jenom jsem ji samozřejmě prolistoval a vybraný věci už jsem si jako samozřejmě jako prohlídnul a pročet, asi chápete, na který stránce jsem začal. No. Nevím, kde přesně je GOTS, ale... Ne, kupodivu to byl Dungeon Master, ale GOTS byly asi hned jako nějak potom zatím. No. Tak musím přiznat, že mě to strašně potěšilo. Já jenom to uvedu možná pro ty, kdo to o tom neslyšeli. Jednak, že to na začátku února, což zřejmě tohle video ta vyjde po začátku února, tak už je to zase k dostání. To bylo to je správná odpověď. Já jsem se neptal, ale vyjde určitě po začátku února. A ještě než budeš pokračovat, skutečně moje otázka měla znít, kde se tady ta knížka vzala, kde se vzala ten nápad, že ji vemete a jak jste ji dotáhli do té úžasné podoby. A vůbec všechno o tom. To je na další hodinu. Ale já nespěchám. Jo. No, v zásadě. V Levelu jsme se rozhodli, že chceme udělat digitální archív všech ročníků časopisu Level. Všechno, co vyšlo od toho roku 95. A měli jsme firmu, která nám to nacenila. A my jsme si řekli, tak to zkusíme na startovači. Startovač k nám byl velmi vstřícný, nevím proč, tím způsobem jsme si skvěle domluvili na tom, jak bude ta kampaň vypadat. A my jsme požadovali 150 tisíc, jestli si pamatuju dobře. A během nějakých nesmyslně krátké doby se sešlo asi 1,5 milionu. A my jsme v rámci toho, protože už jsme tam pak dávali takový zase ty stretch goaly, že jo? Historie se opakuje. Když to bude takhle, tak uděláme tohle a tohle. Tak jsme tam vlastně naslibovali vydání 3 knih. Jedna z nich, všechno má něco společného s Levelem. Ta první z nich má červenou obálku a jsou to sebraný rozhovory z časopisu Level s těmi herními vývojáři od roku 2013 do současnosti. Ne všechny, ale takový ty zásadní, jako Romero, Garriott samozřejmě. Molinu. Dinka Bakaba. Dinka tam je vlastně, Dinka tam je taky. Harvey, Warren Spector, jako opravdu jich tam hodně. Jsou samozřejmě i český, že jo? Jestli je Dan, tam je Vávra. Kuba Dvorský tam je, Jindra tam je, Jindra. To by bylo divný, kdyby tam Jindra zrovna nebyl. Zvaný Rohlík a Marek Španěl. No, to je jedno. Druhá knížka jsou vlastně ty sebraný making of články od roku 2004 s tím, že každý z nich byl výrazně rozšířen, některý až 4x na délku. Takže jakože jste vzali širší fonty. A větší mezi. Zavolali jsme Larabínu do Japonska, jestli nám neudělal širší fonty. A byla to strašná práce na půl roku, to rozšířit vlastně, je tam 100 her, 109 her nebo 108 her. Poctivý kus práce odvedl Honza Horčí, který nad tím seděl, to je náš kmenový autor Levelu, který nad tím seděl a opravdu jako to rozšířoval. Já jsem rozšířoval, pak ještě další lidi rozšířovali. No a až jsme to rozšířili, tak jsme to vydali. Ale není to tak jednoduché. Jsou tam jako věci, či já to před tebou, jo, s dovolením. Na některé teda záležitosti budeš i ty úzkej. Ale máme tady ty takzvané oltáře. Tady třeba u Lemmingu můžeme ukázat, jak kde se to rozkládá. Tady. Teď už je to není zelený, že? Takže teď je to v pohodě. Tak. Teď to můžeš normálně takhle dát. Krásně, to bude celý možná vidět, když to takhle potržíme. Krásný oltáře, kde jsme asi, myslím, že jich tam 10 nebo tak nějak, a snažili jsme se, aby tam bylo vždycky něco zajímavého. Tohle je celý level 27 z Lemmingů, kde je ta hra vlastně i skrz nějaký jako boxíky popsána. Je to takový časopisecký. Pak tam máme i k Ultimě online, k Doomovi, k Mafii, tam máme fantastickou záležitost. Stojí to za to a plus navíc, a to většina lidí tam neuvidí, kdo si to koupí v obchodě, my jsme lidem, kteří si to předplatili na X-Zonu, dávali tenhle ten nádherný plakát, který přímo pro naše potřeby nakreslil Nikarin a ono to asi není vidět na tu kameru, nicméně, když se na to podíváte, tak tady jsou všechny ty, je to gamerský pokojíček, ve kterém jsou všechny ty modly. Jestli mi pak pošle ten obrázek, tak já to tam hodím do pozadí.
No, pošlo. Jo. Dobře, tak mi to ještě tak připomeň potom. To já, až to budu pak stříhat, tak se budu mrskat za to, že jsem to slíbil. je to fakt takovej, jako ten druh toho obrázku, na kterém tě baví hledat ty detaily. A říkat, je to znám. No to už musím, protože tam vidím prostě sama, teda je tam, sama, je tam. Ze sama a Maxe. No. Tak, tato knížka... Ne, to je Max tohle. Jo. To je Králík je Max. Králík je Max. Tato knížka vyšla v nákladu 2000 kusů před Vánocema 23, vyprodala se instantně během 48 hodin. A teď což právě... je jako neuvěřitelný úspěch, to... jako pánové, to, fakt jako, to... jako taky to bylo skvělý. Bylo to opravdu skvělý, teď bude dotisk, teda, takže dostane se i na lidi, kteří nestihli tu první várku a ten dotisk od toho února ten má vlastně opravený některý třeba překlepy a takové jako věci, co jsme pár tam... Pár jsem to takový našel, no, ale minimálně to... a ani mi to, že bych, ani jsem říkal, že vám to nebudu říkat, ale když o tom víš, tak... Ne, víme o tom především díky jednomu našemu čtenáři, který to během mezi svátky přečetl, nebudu říkat jméno, ale pracuje ve studiu SCS Soft a ten normálně si udělal poznámkový aparát. A nejenom překlepy, ale i jako nesmysle, který se tam dostali, vektorová, polygonová grafika, jako blablabla, bla, bla, nějaký prostě technikálie, tak vlastně na ně upozornil a řekl, to je špatně, jako to nechápu, to je špatně a my jsme to opravili teda do toho druhého vydání. A druhým velmi výrazným proofreaderem vydaného byl Honza. Ten to prosvištěl teda taky velmi solidně a myslím si, že prostě ta knížka, když si dáte do poličky a ta polička se vám nezlomí, tak... jako tak... nějakou výstuhu by to chtělo, jo? To vám říkám rovnou. Takže stojí za to. A ty se ptal, jako, jak to bylo, proč to bylo, proč to je... Kolik lidí ještě... na tom dělalo? No, hodně. Jo, to prostě tohle... Jako... Jenom samotný grafický kolektiv grafiků, který na tom pracovali, se ustálil ve finále, jich bylo myslím 6 nebo 7. Co se týče redakční práce, tak jsou tam vyjmenovaný ty lidi, nechci je teď jmenovat, protože... Já jsem viděl jména, hodně, no. Ale je to hodně, no. To bylo tak 8 lidí minimálně, jako, co na tom dělali. A je to vlastně i, mohli bychom říct u té knihy rozhovorů, že to jsou vlastně rozhovory z levelu, že když máš ten level, tak to nepotřebuješ číst. Ale tady u toho, to je vlastně, ta přidaná hodnota tam je. Tam je, každý ten text je rozšířený. Z toho důvodu, že když jsem to třeba psal před 15 lety, tak o té dané hře nebylo a jim vývoji nebylo tolik informací, jako je dneska. Podívej se typicky na Dooma. John Romero, kudy chodí, tam trousí nějaký moudra o tom, jak se vyvíjel Doom, který ještě do téhle doby nikdo neslyšel. Jo, takže ty informace se vlastně pozvolna objevují znova a znova postupně. Otázka samozřejmě zní, jestli už to takhle chodí 20 let, jestli jako je negeneruje, jak chodí. Jo? Ale to je samozřejmě druhá věc. Prostě je to od něj, tak kdo jiný má jako nějaký mandát na to tyhle ty informace trousit. A... No a vlastně to je třeba i ohledně Dungeon Masteru, já si pamatuju, že taky jako o tom nebylo úplně o tom vývoji se všechno. No, rozhodně jsem se tady dozvěděl věci, které jsem neznal. Jakože to běhalo líp na ATST-čku? Jsi zlý, jako ty dané. Nemělo to hudbu na ATST-čku, to stálo jako za prd. Jasně. To si přiznejme. Ale ano, jako to, že to bylo první na tady stéčku, to jsem věděl samozřejmě, to jsem jako nepotřeboval vědět tady a líp to neběhalo samozřejmě, to jsou lži a pomluvy, to jsou normální pomluvy bez důkazů. Prostě úplný nesmysl. Tak, já jsem si to tady hodinu, tak jako... Ale jako to bylo jasný. Timing byl krásný. Jo, to jo. No a vlastně se ptal, jak a co, a tak bude ještě třetí knížka, která už nebude mít nic společného s obsahem levelu, jak byl vlastně vycházel v minulých letech, ale bude to o rozvoji a vývoji český videoherní scény od roku 1993 do, já teď nechci říct nějaký rok, protože to možná se posune. Uvažujeme v teorii, že to bude do roku 2013. V teorii uvažujeme, možná to bude jiný ten finální rok. A to bude knížka, ve který se vlastně kolektiv autorů vrhne na ty slavný český vývojářský studia a co ty lidi, kteří je založili, dělali předtím, co dělali, když je založili, jak ty hry, které dělali, je dělali a má to být vlastně to příběh těch studií. Tak good luck první... s tím Karlem Papíkem. No jasně, no, tak tam máme vždycky toho Jindru. No. A
který by o tom mohl u něj vyprávět. Ale a pak zase jako na druhou stranu, když Karlovi řekne, že budou tam všichni, ale ty ne. Možná, ale nehledě na to, on, že vy tam znáte toho, toho grafika, co, co s ním dělal, že to, David Hendzos. Já se vždycky se dá. A první knížka byla o lidech, druhá je o hrách a třetí by měla být o těch firmách. Jo, jako takhle teoreticky by to mohlo být. Takže uvidíme, jak to dopadne. A to je vlastně asi odpověď na tvoji otázku. Kterou už si zapomněl. Ne, nezapomněl. Vlastně jsme se bavili o tom, jak vás... Ne, to napadlo, to, to si řekl samozřejmě, jak jste to udělali. No? A ještě vlastně, aby jsme k tomu řekli podstatnou věc. Ne všechny texty, které jsou v té knize, vyšly v časopise Level, protože některé byly psané speciálně pro tu knihu, z toho důvodu, že jsme se na ně, že jsme se na ty hry v Levelu, no jsme tak nějak pozapomněli, třeba takový víc zanedbatelný tituly, víceméně jsme tam nikdy jako vlastním článkem nepokryli, třeba jako já nevím, Mafie, že jo, to tak. Ježišmarja, nemůžeš tam, jako nemůžeš tak. Každý provinční titul prostě tam jako dát. Jako který neběhal na Amize, viď. Jako. No, právě. Hele, a ty ale články, nebo ty texty tady v té knize jsou, protože je speciálně pro tuhle knihu napsal Honza Olejník. A Martin tak. Bach taky napsal, Marek Bílek taky napsal, ale Honza napsal, a Honza Horčík, a ty jsi napsal Mafii. A ty jsi napsal Operaci Flashpoint, takže dvě velmi zásadní vlastně hry. To jako určitě, co se týká tady tohohle toho rybníčku, tak jsou to velmi, velmi zásadní hry. Asi by bylo trošku trapně tam nemít. No. No. Tak jo, no a teď já bych se třeba zeptal, vy poměrně úzce spolupracujete s Jindrou Rohlíkem, teda ano. Panem Skeldalem, že jo? A jak k tomu došlo? Jo. přemýšlím, kde vlastně... Se najednou prostě jako tak... Ty předpokládám, že, vás prostě, že nebo... narážíš na audioknihu. Ano, taky. Ale taky na těch Vánocích jsme se tam viděli a počítám, že spolu jako spolupracujete častěji, a ještě jsem vlastně pochopil, ne. Že... Vlastně ne. Jindra Skeldal se do Retrony, já znám Jindru hrozně dlouho. Já ho znám z té doby, kdy dělal Brány Skeldalu, teda, takže to je ta polovina 90. někdy, že jo. A přestože mě tehdy velmi ranil a ovlivnil moji kariéru, a podobně jako ty samozřejmě, tak jsem se s ním vídal i průřezově jako v následujících letech a vždycky jsme o sobě tak nějak věděli. Jo, ne jenom pracovně, ale vždycky, když jsem potřeboval třeba s někým udělat rozhovor a závěrka byla za dva dny, tak jsem volal Rohlíkovi, protože jsem věděl, že on jako se mnou je ochotný udělat v tom zkráceném čase. Vždycky, když jsem začal psát o nějakých starých českých hrách, tak jsem psal o branách Skeldalu a ptal jsem se Jindry na věci. Pořád jsme k sobě měli, jako myslím si opravdu, jsme k sobě měli relativně jenom pár kroků. A když jsme začali dělat Retronation a měli jsme to studio vybavený zvukově a tak dále, tak Jindra byl zrovna nějak jako v procesu vydávání knižní série Brány Skeldalu, kterou mi nějak vnutil, protože si myslel, že to bylo vlastně docela vtipný, protože si myslel, že to v časopise ABčko dám do kulturní rubriky, což jsem mu teda jako naivně přislíbil, ale pak jsem udělal pro něj tu zásadní chybu, že jsem si to i přečetl a někde na nevím, jaký stránce, je tam divoká soulož, jo, kde prostě se dějou hrozný věci, které by opravdu ty naši čtenáři neměli číst. Jo, ať se na ně podívají teda jako někde nelegálně, ale zatím to nedoporučuje. Jak jsem říkal, jako Jindro, sorry. On odmítl do dalších dílů tady tyhle ty divokosti nějak potlačit, takže to se tam nikdy nedostalo do ABčka. Nicméně, v rámci konverzace jsem říkal, no tak ty vole, tak pojďme se udělat audioknihu. Jindra, který má blízko k divadlu, má vlastně ten virtuální realitu, karaoke herecký. Jindra, který je opravdu vždycky pro každou špatnost v tom dobrým slova smyslu, řekl tak jo. A kdo to načte? Já jsem říkal, no ty to načteš, protože jako nemáme prachy na herce. Autorský čtení. A je to autorský čtení. A tak jsme se o toho pustili. Byla to vlastně hrozně zajímavá zkušenost pro mě, pro něj a pro Michala Šimečka, který to stříhal potom. Jsou venku dva díly, teď děláme třetí, už měl být hotový, ale z nějakých důvodů jsme ještě nedotáhli, chybí nám 80 stránek načíst. A celý to bylo i motivovaný tím, aby tu audioknihu naši patroni, naši podporovatelé dostali vlastně jako první a zdarma. A potom to Jindra začal prodávat někde na nějakých těch audiobooks.cz nebo Audiolibrix nebo Audioteka, já nevím, kde to přesně má. A myslím si, že ta spolupráce je opravdu taková jako příjemná. On se nás dokonce svýho času, jestli pamatuješ, snažil navíc do toho, aby jsme začali dělat vlastní konfekci.
Jo, jo, to jsme měli i nějak jako rozjednaný. A... To jsou takový konfekční postavy, no. Jo, jo, jo. To jako smysl mi to dává. A nehledě na to, Vindra o tom ví, že hodně, protože víš, jak chodí vždycky s tím kloboukem. A... No. No. A tak nějak jako prostě se stalo, že ten Jindra k tomu Retro Nation, jako je tam, no, přišel na tu besídku, byl s náma na nějakém tom výletě někde. Ježíš, to bylo skvělý, my jsme byli, to byly Solmajerovy dole. Solmajerovy lomy. Solmajerovy lomy. Solmajerovy lomy. A tam jsme se dostali do naprosto fantastické situace. My jsme se tam byli podívat do nějakého dolu a chlapík tam prostě vykládal 3/4 hodiny o tom, že tohle je tahle posouvací lokomotiva a ta tahala tyhle vozíčky, ale tahle ta je z Rakouska, ta tahala jiný vozíčky. A bylo vidět, že jako, to byl myslím Kuba Mokříš, nebo kdo se jako začal nudit a říká tomu chlapíkovi, To je jako zajímavý, ale nedělají se tady v těch dolech nějaký jako nadpřirozený jevy? A chlapík najednou úplně prostě se rozářil, vylezl z něj, že je vlastně jako paranormální jako vyšetřovatel, detektiv. A že má jako spoustu prostě jako zkušeností a že mimo jiné jako naposledy tam někde v té důlní šachtě jako lovili duchy pomocí Kinectu. Jako toho Kinectu, já co se dává k Xboxu, že jo? Což aktivovalo Jindru, že jo? A v ten moment Jindra prostě udělal, no tak to moment. Já jako o tomhle něco vím a to mi musíte vysvětlit. Takže chlapík se mu nějak jako pokusil vysvětlit, jak Kinect umí jako detekovat duchy. Jindra mu to pomocí jako logických faktů vyvrátil, načež si vyslechl něco jako vidím, pane, že vy jste skeptik s tím, s váma, já už se bavit nebudu. Jako bylo hotovo, ale to je storyka, kterou jako s velkou oblibou vykládáme na všech srazech. Pytel v lese tam byl. Chlapík jako vyprávěl, že se tam jednou jako dobelhal zakrvácený cyklista, který prostě celý od krve a prostě tvrdil, že jako jak tam jel po tom lese, tak najednou prostě jako mezi těma stromama se objevil takový jako letící černý oblak nebo pytel a jako zaútočil na něj. Jo, a to se tam stalo prostě v tom skanzenu. A na to prostě nějak ten Kuba, já tam teda nebyl, protože já jsem nemohl do toho dolu ze psem, tak já jsem čekal ze psem venku. A to Kuba Mokří zahlásil něco jako ve smyslu a natočil s toho Kinectem. A tím víceméně jako prohlídka dolů skončila. Zjíte jako naprosto skvělá historka. Já můžu jenom dodat k tomu Jindrovi. Ale on Jindra možná někdy, nevím, jak ho kdy lidi znají, tak třeba na první pohled jako nepůsobí jako akčně, nebo tak, a je takový jako rozvážný s tím, jak mluví a tak, ale opak je pravdou, on opravdu, jak si sám řekl, on je pro každou špatnost. Já, my když začínal startovač, tak u takového jako projektu, jako je prostě portál, kde vlastně mají přijít projekty, které lidi mají nějak podporovat, ten začátek je úplně jako absurdní, to je jako vajíčko a slepice. Prostě ty musíš něco mít na začátku. Tam vlastně musí být nějaký projekty, se kterými se to spustí. Ale abys tam dostal nějaký projekty, tak musíš nějakým lidem ukázat, jak to funguje. Aby si jim ukázal, jak to funguje, tak jim musíš ukázat nějaký výsledný, hotový projekty. Ty prostě potřebuješ nějaký úplný blázny, kterým řekneš nějakou teorii o tom, že prostě něco, co tady nikdy nefungovalo, že prostě lidi jim budou dávat peníze. Což někde v Americe možná funguje, v té době je to fakt dávno. Jo? A oni jim na to dají. A oni mají se svojí kůží na trh tady přijít se svým projektem, dát tam svůj ksicht a říct, pošlete mi peníze na tohle, já to jako udělám. A Jindra byl jeden z těch lidí, prostě, který vzal ty brány z Keldalu a předělal je vlastně na ten tablety a na mobilní zařízení. Jo. A on byl jeden z těch asi 7 jako projektů, co tam na začátku se tam povedlo jako ukecat. A on prostě tu odvahu prostě má, on se zamyslí, on tak jako pak se zamyslí, pošlím tak jo. Jo. A pak to fakt jako dotáhne. Jo. On je ještě nejenom, že má tu kuráž, to má kdekdo, zejména třeba v hospodě, když si dá nějaký pivo. Tady chodíme kousek odsaď s Jindrou do toho Kobolisu, to je úplně výborný. Vlastně někde, no kousek. No. My to máme kousíček sobě, takže jsme se párkrát jako takhle potkali. No každopádně většina těch lidí jako fajn řekne jo, a pak za týden řekne, no tak já nevím. Ale Jindra jak jednou řekne jo, tak prostě najednou za týden se ozvěl, no tak pokračujeme, tak tady jsme řekli to, tak pokračujeme, uděláme jo, tohle. Je to a prostě najednou je to udělané. Jasně, jako z toho důvodu jsme byli schopni vydat prostě ty audioknihy, že jo? Ano. Prostě jakmile se do toho komitne, tak jede. A on teď dělá tu svoji hru, že jo, to Tribe Nation.
A to jsem se s ním bavil, on říkal, hele, jsem si to na začátku, jsem si udělal ty milestone, že jo, udělal jsem si ten fireplan a jede. On to plní. A on to plní, jo. No. Neuvěřitelný, jako krásný, neuvěřitelný, nepochopitelný. Já jsem třeba taky člověk, který má spoustu skvělých nápadů, že jo, ale naštěstí mám vedle sebe Honzu, který pak vždycky řekne, Pavle, ale tohle znám, no. Taky já jsem spíš takový ten generátor těch jako nápadů a prostě grafiky a tamhle. A někdo mi něco řekne, jak na tom dva dny něco dělám, pak jako mi dojde ten drive prostě a on už mě prostě přestane mě uhánět a já to prostě nedodělám, co, když mě teda přestanou uhánět. A nebo dodělám, když mě nepřestanou uhánět, jo, tak to jako funguje. Ale to jsme se možná dotkli něčeho hrozně zajímavého, jakoby v RetroNation. Jak to vlastně funguje mezi náma dvěma, mezi mnou a Honzou, protože já si myslím, že se nám podařilo, a ono se to nestává často, že se potkají dva lidi, kteří spolu dokážou takhle dlouho vydržet. Myslím, že mi to spolu dělá tyhle, no. Už takhle dlouho. Jo. 2014, takže, myslím, no, že jsme natáčeli. Takže téměř 10 let, řekněme. No. To spolu děláme a za celou tu dobu jsme si neprošli, myslím teda, žádnýma výraznějšíma krizema, ne. Ve smyslu, jako, že bychom se poslali navzájem do prdele a řekli, já už s tebou nikdy nic dělat nebudu. No ne, ale nějaký rozkoly tam jako většinou jsou, ne? Jako někdy jako rozdílní názory na něco určitě. Asi jo, asi. Ale nejsou to jako zásadní věci, nebo je to takový, že my jsme se prostě dohodli na podobě toho našeho programu, ta sestava prostě těch videí. A tak jako maximálně si jako debatujeme o tom, jakou hru zařadíme na program a jestli je dobrý nápad dát dvakrát za sebe strategii. A jako jsou to spíš takovýhle věci. A jako tím, že my opravdu jako máme hrozně nastavenou jakoby tu šablonu, nebo jak to říct, tak my jedeme vlastně podle té šablony a to hrozně moc věcí ulehčuje. Já se k té šabloně ještě vrátím a ona taky stalo se několikrát, že jsme se na sebe nasrali samozřejmě, ale protože nám není 20, tak jsme potom byli schopní za sebou přijít a říct, hele, sorry, prostě jako byl jsem debil, jo. A tak hlavně a je to normální, jakýkoliv vztahu. Jasně, jako. Je to normální a myslím si, že bychom to nedokázali dělat vlastně každý sám za sebe a já bych to třeba si nedodu představit, že bych to dělal s někým jiným. Nebo jako bych to dělal s někým jiným, ale nevypadalo by to takhle, tak jak je mi to hrozně příjemný, že to funguje a že to je. Protože s Honzou si vycházíme v tomhle tom maximálně vstříc, co se týče volby těch titulů, že jo. Co se týče toho, když někdo třeba nemůže, stane se, že třeba já nemůžu, častěji já teda, nemůžu třeba v ten natáčecí den a Honza mi vyjde vstříc a řekne OK, uděláme to někde jindy a nenasere ho to, jo, to je hrozně důležitý. A co se týče té šablony, tak myslím si, že nám hrozně pomáhá to, že jsme si už od začátku nastavili pravidelnost, která říká, že to bude v daný den, v danou hodinu a že to bude tahle a tahle. Jo, a k tomu patří i to, že my měsíc dopředu víme, co ten měsíc budeme dělat. Máme ten program daný jakoby na měsíc dopředu, dost často třeba na měsíc a půl, na dva měsíce, ale uveřejňujeme ho na měsíc dopředu. A ono to je hrozně rozdílný oproti tomu minulému životu, kde jsme vlastně si to tak jako neplánovali, vybírali jsme si to na poslední chvíli a ten pocit té jistoty v to, že víš, co přijde, tam nebyl. My teď vlastně jako máme tu jistotu. My víme, že za týden bude Requiem Avenging Angel, za 14 dní, že bude Virtual Boy, pak bude únor, takže teď si nepamatuju, co tam máme napsaný, ale bude tam ale ta Alpha Prime. Se můžeš podívat a uvidíš to tam, no jasně. Uvidíš to tam a vlastně k tomu spíješ i mentálně, že na to myslíš. Nemáš tam jakoby takový ten vykřičník v té hlavě a to pytle, já nevím, co bude za 14 dní, co budeme dělat v RetroNation, ale máš tu jistotu toho, že to víš, toho vědomí a té informace. A to si myslím, že tomu že nám hrozně prospívá. Jo, včetně těch podcastů, který nevychází nějak jako nahodile na zdařbůh, kdy zrovna to Michal dostříhá, ale vychází to taky pravidelně. Vlastně všechno, co tam děláme, tak má nějaký jako vnitřní řád. No a to právě všechno, co děláte, co má vnitřní řád, na to bych teď chtěl navázat tím, že vlastně mě se hrozně líbí, jak pracujete s tou komunitou. Jo. Bavili jsme se o těch srazech, ale nejsou to jako jenom ty srazy, že jo?
Je prostě, jo, jestli jsem dobře pochopil, prostě tak tady jsou třeba, z jakého důvodu vznikla třeba ta mince. Vzniknul nějaký ten merch, který nějakým způsobem funguje a mně přijde, že ty lidi to jako opravdu jako chtějí, jo. Vy s nima asi i komunikujete nějak jako, nejen tam jako písemně, že jo, s nějakýma věcma. Jak často se tomu věnujete, nebo jak jako... Hele, ono je to takový, vnímáte? Ty říkáš, jak pracujeme s komunitou, mně přijde, že kolikrát ta komunita jako pracuje s náma. Jo, možná to není i dobrá otázka, ještě, možná to není správná otázka, jo? Ale spíš, protože pro vás to není přesně jako pro tamhle nějakého youtubera, ale tak budu teď 5 minut odpovídat, tam rozdám pár podpisů, pro vás jsou to jako trochu je to něco jiného. No, určitě. To je jako super, to je to, co se mi líbí. Je to takový, že my jsme vlastně tu komunitu nikdy nevnímali jako součást nějakého jako business plánu. Aby jsme si řekli, hele, aby jsme tenhle ten projekt mohli odpíchnout, musíme nějak jako vygenerovat komunitu, pojďme nějak vymyslet, jak ty lidi jako natáhneme. My jsme vlastně tu komunitu vytvořili jakoby organicky tím, že jsme dělali to, co nás baví a ono to tak nějak jako náhodou prostě nabalilo obrovské množství skvělých lidí okolo. A vždycky jsme to prostě brali tak, my máme facebookovou skupinu, protože jsme staromodní, tak jsme prostě na Facebooku. A tam prostě to funguje na hrozně jako v podstatě kamarádský bázi. Je to takový jako, není to jako my a vy, ale prostě tak nějak se to tam mele všechno jako dohromady, tak jako je to na těch srazech. To, co je vlastně na těch srazech, tak se do značné míry vlastně jako odráží na tom Facebooku a vlastně naopak. Co se týče toho merče, který jsi zmiňoval, tak my to vlastně nevnímáme tak úplně jako merč, protože to jsou primárně odměny pro naše patrony, které jsou na vyšších finančních úrovních a my se vždycky snažíme vymyslet takovou odměnu, aby to stálo za to. A to vlastně nemyslím, že stálo za to ve smyslu finančním, i když ten je tam taky důležitý, protože se snažíme dělat to kvalitně. Ale aby tam byl nápad. Jo, takže to je tady prostě retrokojina, ta je celkem jasná, tam byl nápad, uděláme tuhle tu věc, plecháček, co jsme ještě měli, pštiltovku. No hlavně, že tam mikina, ty byly fantastický, to jsme vybrali jako asi jedny z nejdražších mikin, co se dají potisknout a jako oni opravdu držejí, to jsou fakt jako držáky. Měli jsme tam nápad na ponožky, ale aby to jako nebyly jenom ponožky s logem RetroNation, takže to jsou jako ponožky, co ti dávají jako speed plus jedna, nebo agility plus jedna, že to jsou prostě jako RPGčkový fusek. A vlastně nechceme dělat to, že bychom těm lidem nabízeli nějaký laciný věci za to, že jsou našimi patrony, ale chceme, aby to byla opravdu ta odměna sama o sobě, na kterou se rád podíváš a kterou rád nosíš. A já vím, že to zní hrozně jako kec, jako marketingový výšblet, ale fakt to tak teda vnímáme, protože vlastně my to děláme pro ty lidi, kteří pro nás dlouhodobě něco dělají, že nám posílají ty peníze. My se vlastně jako na tom nesnažíme zbohatnout tím, že bychom to dál prodávali. A jak to funguje uvnitř té komunity? Nevím, Červe, ale vím, že když máme ty pravidelné srazy, na který k Honzovi Ornovi do Arcade Her chodí čím dál tím víc lidí, tak mnoho z nich tam chodí už jen kvůli tomu, aby viděli ty lidi, kteří tam poznali minulý rok. Tak. A to je skvělý. Začínají se tam objevovat mimina, což jako neříkám, že by se tam poznali lidi, kteří by pak jako střih jako o 2 roky později tam přišli s miminem, to ne. Ale spíš jako ty srazy v této věkově starší komunitě, tak už jsou takovým jakoby bezpečným místem pro, teď jako řeknu 30 až 40 let, ale jako prostě myslím pro ty lidi, kteří si pamatují ty starší hry, jsou bezpečným místem, kam můžou přijít se svojima dětma, který se tam budou hrát u Honzy Orny na arkádách a oni si mezi tím můžou povídat o těch starých titulech bez pocitu, že dělají něco špatně, nebo že, protože to v sobě máme. Já myslím, že to v sobě máme všichni. Povídat si jako o tom, že jsme hráči s někým, kdo je nehráč, nebo tomu nerozumí, nebo říká jako hry, to už mám dávno za sebou, tak je vlastně nepříjemný. Jako mám takový pocit, jako co my tady děláme, o čem se to bavíme. A ty lidi nám na ty srazy chodí za tímhle účelem. Aby se znova viděli s těma lidma, se kterými se tak dobře o těch hrách povídá a berou tam děcka, protože je to tam bezpečné. Možná, jak teď se o tom bavíme, tak já bych jako parafrázoval takovou teorii, kterou, myslím, když si řekl nějaký sochař nebo tak někdo, a já to řeknu jinak, ta socha, tím chci říct, ta komunita, tady už vždycky byla. Jenom vy jste najednou dokázali prostě jí dát takhle tu formu a oni najednou se vidějí.
Oni jenom v té obrovské, ta komunita tady prostě byla, ty lidi to měli rádi, byli, a oni tady byli, jenom nevěděli, že jsou ta komunita, vy jste jim dali jméno, prostě tu formu. Ano. A oni tady byli. A... Je to pravda a je to odvislý i od toho, že stárneme všichni a důraz na ty staré hry a pocit, že nikdo mi nemůže ukrást tu krásu, kterou jsem zažil v dětství, tak sílí. A je tady vlastně těch retro záležitostí se objevuje čím dál tím víc. Můžeme si ukazovat právě na to už několikrát zmíněného Honzu Ornu, který provozuje, myslím, že relativně úspěšně hernu arkádových mašin. Tvoje nekoneční labužo, který je prostě, to je fenomen, to je prostě pořad, který by měl být oceněný na nějakém festivalu retro kultury. Je to největší soškou. No, ale uděláme na příštím srazu jako vyhlašování cen. A jedna cena bude. Jedna cena. Jenom jedna cena, dobře. A bude se mít zlatý čer. Je, a to by šlo. Golden Born. A já to, Golden... pak, pak nedostanu. Umístím se na druhý. Plus jako, ježiš, teď mě samozřejmě vypadávají ty nejrůznější jména těch lidí, kteří se tomu věnují, těm starým hrám. A i u těch youtuberů, u těch twitcherů se ty staré hry začínají objevovat. Myslím si, že teď je jakoby hrozně krásný čas toho, kdy ty lidi se k těm starým hrám začínají hlásit a zajímají je. Já nevím, jak to třeba cítíte vy, jestli máte podobný pocit, jo? Že ta retro komunita je na vzestupu, nebo že je taková výraznější. Já můžu samozřejmě, a vy se tomu budete divit, jo? Jako příklad uvíst Amigu. Amigu. To vás nenapadlo. Ale na tom je opravdu krásně vidět. A má, samozřejmě máš pravdu, a na tomhle příkladu jenom jsem to chtěl uvíst, že to, co se před, já nevím, 7-6 lety, po to se zajímalo méně lidí na tom srazu, bylo prostě těch lidí, já nevím, pár, tak dneska těch lidí na tom samém srazu je místo 12, prostě 30. Jo, úplně jako běžně. Ty ceny, za kterých se ty amigácké hry nebo ty samotné hardwary prodávaly, jsou taky úplně jinde. Jo, ty jsou krát 10, jo, to, co se dalo sehnat. A to samozřejmě teď už se na tu Amigu vybodneme, já jsem to stejně vám chtěl jenom dělat radost. A ty jsi chtěl odpromovat Prase Party. No jasně, tak třeba tohle člověk bylo to... Člověk dělá Prase Party. Já nedělám Prase Party. Ty neděláš Prase Party. Ne, to je zajímavá historka. Já jenom jezdím na Prase Party a pozor. Já jsem si koupil Amigu dávno, vlastně jsem si koupil, protože jsem... A měl jsi předtím STčko nebo až potom? Amigu jsem si koupil, nebudu reagovat na prostě naprosto nesmyslný prostě výzblety tam z publika, ale nebo z druhé strany stolu. Já jsem si ji přivez v 88. ze západního Německa, jak už jsem mnohokrát řekl. A měl jsem ji tady jako jeden, řekněme, z prvních lidí, 500 teda, protože ta nebyla v té době moc stará. A vozil jsem si ji na chatu, což je v Benešově nad Ploučnicí. Jo, proto o tom mluvím. A Prase Party je z Benešova nad Ploučnicí, což já jsem nevěděl, protože tam byl člověk, který měl rád Amigu a bylo jich tam několik, tak ještě v Děčíně, takže se tam jako nějak sešli. A ta Prase Party se tam organizuje už v tenhle moment nějakých 27 let. A já jsem to ale nevěděl. Já jsem to nevěděl a to jsem já měl Amigu v tom Benešově nad Ploučnicí před nima. Kolik lidí tam mělo Amigu? Já to nechápu. To je prostě tam městečko, který mělo v té době 2500 lidí. Z druhé strany Ploučnice? Je to z druhé strany, ano, je to strana toho, jo, přesně, je to druhá strana toho Benešova, ale jako ten Benešov přehodíš prostě kriketákem, jo, když se nesnažíš, jinak to hodíš ještě o moc dál, takže prostě, jako já jsem to prostě nevěděl a jezdím tam třeba posledních jenom třeba 8 let, ale to jezdilo, to fungovalo už 17 let předtím, jo, to je prostě úplně neskutečný, takže, a je to teda úžasná akce, kterou mám jako hrozně rád a jezdí tam skvělí lidi, stejně jako na ty ostatní akce, jo, ale ta Prase Party, každá ta akce má jiný charakter, znáte, Bytefest určitě, no, jo, teďkon první, co je většinou po novém roce, to bude nějaký resetkání, to bývá v Brně, jo, a je toho jako víc, no. A každá ta akce má prostě jiný charakter podle těch lidí, co to dělají. Někde jsou čistě jenom amigisti, někde je to vyloženě o starých počítačích obecně. I ty ataristy tam berem. Občas tam přijdou lidi na schvál v tričkách Atari, prostě jenom tak, aby bylo veselo. Ne, to jsou spíš jen takový prostě... Provokatéři. No, ale spíš jako dobrý kluci taky. Ale tak prudějí, no, chtějí udělat nějakou srandu. Stává se to.
No a my si z nich pak zase děláme srandu jinak a prostě třeba zavřeme na zimě jen a tak. To je jedno. No každopádně je to tak, no, je to na vzestupu velikým, jo, ten, jako vůbec ten to retro a i jako mladší lidi, teď myslím opravdu ročníky, kterým je teď jako třeba 27, 28, tak to jsou rok výroby někde kolem 95, jo, tak tyhle lidi mají vzpomínky na to, jak malí hráli na rodičovských počítačích toho Prince a to je pro ně jako neuvěřitelný zážitek prostě a uměli ho projít celý dokola a předvádějí mi, moje prostě snacha to umí takhle dohrát. Na to koukal, protože já už bych to, protože já jsem ho samozřejmě hrál a dohrál tenkrát mnohokrát, ale ono to byla jako jediná hra, co doma měli a umí prostě tak, že jako člověk čumí. Jo. No, náš společný známý Davide Sade to myslím umí hrát se zavřenýma očima. No do třetí, ne celý, ale jsem do třetí úrovně, jako prostě zaváže si od češátkem a normálně jde. Jo. No, to byla prostě ta doba, když jsi měl na tom počítači ty tři hry, z toho jedna nefungovala, jednu si nevěděl, jak se hraje, a pak tam měl toho Prince, no, tak se hrál furt dokola. A já bych ještě k tomu řekl, k těm starým hrám, že vlastně je dobrý, když někdo třeba hraje hry a bere to vážně, třeba tak jako někdo se dívá na filmy a bere to vážně, tak je vlastně jako celkem dobrý znát ty staré hry, aby jsme si uvědomili hodnotu těch nových, protože jako porozumíš líp současnému filmu, když budeš znát němý grotesky, černobílý grotesky, prostě pokropený kropič a tak podobně. Protože pak si vlastně jako mnohem víc oceníš to, co se s tím médiem děje a jak se vyvíjí. Tak myslím si i proto, jako je dobrý ty staré hry, ty legendární kusy znát, ne je hrát. Já jsem třeba nikoho jako nenutil do toho, aby dneska hrál ten Syndicate, pak když ho tehdy nezažil. Jo? Ale aby o tom věděl, aby chápal vlastně tu hodnotu té hry, co znamenala a proč se vlastně tehdy vůči něčemu vymezovala, že jo, jaký témata rozpracovávala a tak dále. A jak se to má třeba jako ve vztahu Syndicate k cyberpunku současnému? To by dneska už stejně nikdo udělat jako nemohl asi takový Syndicate, to by bylo hejtu. Jo. No to asi jo. No. A ono i tehdy to jako vyvolalo hodně hejtu, jo, protože ta hra byla extrémně brutální. Jako no jasně, jako tam to, prostě opravdu se... To vybuchující auta, kolem nich lítali kusy těl lidských, že jo, to bylo jako to. Já si pamatuju, že to mělo, že potom nějaký ten datadisk American Revolt a ano, ten byl příšerně těžký. Ten byl, no, ten byl, ten, ano. To bylo hrozný. No, největší na nevyřčený dotaz, co bylo, Honzo, takovým největším momentem, jedním z nejkrásnějších momentů, co se nám mohly stát v Retro Nation, když vynecháme srazy a komunitu. Nejkrásnější moment, jo. Já mám odpověď, proto se ptám. Jo, ale jako nejkrásnější moment bylo... Nebo co nejinak, co nás nejvíc posunulo z tvýho pohledu? Co nás nejvíc posunulo v tom, jak děláme ty videa? Já vím, kam míříš. Já ti tu odpověď. Tak mi to udělej radost. Řekni to. Je to ta čtečka. Čtecí zařízení, přátelé. To je něco, co se dá vyvažovat zlatem. Protože když jsme to předtím lovili z těch papírů po stole, nebo jsme si to trapně snažili zapamatovat, nebo to měli na druhém monitoru, tak to prostě nebylo ono. Ale od té doby, co máme tu čtečku před sebou a vidíme to tam, tak to je podle mě jako... Tady bychom měli asi uvést na pravou míru, že to nečtem vyloženě slovo od slova. No. Není to prostě to jako, že bychom jenom tupě četli scénář, který jsme ani nečetli, ale prostě scrolluje tam nějaký text a něco říkáme. Tak stejně si někdo ho musel napsat. Jo, no, my jsme vlastně neřekli, my se střídáme. My se střídáme, tak? Je to tak, že vždycky každý týden má službu jeden z nás. No. A tím pádem aspoň jakoby je tam... Ten týden, respektive 14 dnů, kdy si člověk může trošičku jako od toho odfouknout. A každý ale si píše sám, co pak čte, nebo si to píšete vzájemně? Ne, jako... ne, to si píšeme do huby navzájem. Píšeme si to vzájemně s tím, že samozřejmě potom si to každý může jako za letu upravit tak, jak uzná za vhodný. Jo. A je to tak, že ten, kdo píše scénář, tak ten nedělá, my tam máme jakoby dvě hry v tom videu, ten, kdo píše scénář a dělá tu hlavní hru, tak nedělá tu menší hru, která je potom, to dělá ten druhý. A na bonus roundu, což je pouze patronský obsah, tak se podílíme oba dva, že každý z nás přinese dvě, někdy tři témata, který si vyrešeršuje, třeba si je zahraje, připraví, blablabla. A potom to tam dáváme dohromady a střídáme se. Jo. Takže to psaní scénáře, který jsme vlastně tady úplně přeskočili, tak je klíčovou součástí toho zážitku. Protože my do toho vysílání už jdeme s tím, že ten scénář máme.
a že vlastně neblábolíme. A že ho máme v nějaký podobě, která on se člověk časem naučí psát to do huby sobě a psát to do huby tomu druhému. Takže já třeba, když píšeme ten scénář, tak já ty Honzovy repliky nebo ty, ty části, které říká Honza, tak tam často dávám mimochodem, protože vím, že Honza rád říká mimochodem. Tak a každopádně. A každopádně, ano. Jo, no. Je to, ale je to, je to vlastně mít takovýhle scénář, tak hrozně vlastně akceleruje pak to, že to děláme obvykle do té hodiny. Víš, že se do té hodiny jakoby vejdeme i. My jsme měli problém s tím, že jsme třeba přetýkali na hodinu a půl, dvě hodiny. A řekli jsme si, ne, musí to být hodinu dlouhý, protože vlastně respektujeme čas těch našich diváků a naučili jsme se ty scénáře psát tak, aby to odpovídalo té hodině. Jako dává to úplný smysl, protože něco jiného je, když já udělám jednu labu, že za nevím, prostě 7 měsíců, když je dobrý rok. A nebo třeba dobře 4, třeba se mi to povede letos nějak líp. A ty lidi si píšou, je škoda, že to máš tak krátký, honem delší, ale druhá věc je, že to dělám, prostě musíte dělat pravidelností železnou každý týden. A tam je opravdu potřeba, aby to fakt dávalo ze všech stran smysl. Jo? Tohle se mi líbí, no. to je dobrý. Je to náročný, jako nebudem to malovat úplně na růžovo, ale jak už jsme tady říkali, ta pravidelnost tomu dává jako obrovskou oporu, nebo jak to říct, prostě když to víš, že to máš takhle naplánovaný a že to přijde, tak to spoustu věcí prostě ulehčuje. Jakmile se něco zajede, já nevím, nechci to jako zbytečně zjednodušovat, ale když je to takový, že si navykneš na to, že si prostě večer před spaním čistíš zuby a děláš to prostě každý den, tak to prostě se to nějak jako zautomatizuje a už nad tím nějak jako nepřemýšlíš. Tak díky tomu, že my to fakt jedeme takhle pravidelně, tak prostě takhle to je. A pondělí, úterý, středa, čtvrtek, Retronation, sobota, neděle, jo, takhle prostě. Už nemáme den, pátek, máme prostě Retronation. Tak. jo. Tak, můj dotaz tady byl dobrý dotaz, který jste si položili sami. A byl dobrý, teda, jako ten, jako... Rád bych řekl, že jsem si ho taky vymyslel, ale ten jsem neměl. Já jsem se chtěl samozřejmě jako klasicky svíst na takovým tom jako poplatným, ale ono to je prostě dobrý. Jako, co jste tam měli za nějaký jako, jako zajímavý, veselý jako historky s nějakýma hostama, protože jako toho muselo být, Já třeba už musím říct, že třeba u těch vánočních, jak jsem tam byl před loni, já jsem tam pak odešel před tou druhou půlkou a slyšel jsem velké věci o tom, co se dělo po tom, co jsem odešel. No, já jsem právě zaslech, no. Takže něco k tomuhle, nějaký památeční takovýhle jako věcičky, kromě toho, že jste se teda zvlákali. Ale vezmi si tu raketu, nebo si je tvoje, je to, máš ode mě dárek, já jsem ti nic nedal. Knížku. Musím přiznat, že se cítím teď, že jsem ti dal teda velký prd proti tomu, ale... No, to je hezký tohle. Ale... No, hele, je to skvělá otázka, je to prostě fenomenálně, je to rozhodně lepší než ta předchozí. To bych chtěl říct na začátek. A ta druhá, jako jaký jsme tam měli největší fuck-upy? A nebo zážitky, ať už dobrý nebo špatný. Hele, typický... problém, který čas od času se jako vynoří a ukáže své ošklivé zuby, tak jsou vlastně staré konzole, starý hardware, který my se snažíme připojit na moderní grabovací karty. To je prostě náš odvěký nepřítel. Já mám tvůj převodník ještě. A pamatuju se na to, že když jsme se snažili zprovoznit mikropočítač Ondru, tak já jsem ho měl doma, kde jsem prostě všechno vyzkoušel, prošel jsem si to, abych to nějak uměl ovládat, spustit nějakou hru a tak dál. A měl jsem, on má vlastně, respektive měl jsem k němu výstup z toho nějakého DINu, nebo co ono to má, tak vlastně vývod na klasický žlutej cinč. Já jsem vzal žlutej cinč, píchnul jsem si to do svého AV receiveru, což je nějaká prostě Yamaha, má tam žlutý kolík, prostě vlezlo to tam, HDMIčkem mi prostě na projektor vylez obraz, super, všechno funguje, že jo. Vzal jsem to do studia, tam jsem to prostě píchnul do naší grabovací karty, přes nějaký prostě takový ten konvertor, co si koupíš za 800 na Alze. No a bez obrazu, že jo. A teďka jako bylo prostě, bylo 5 hodin odpoledne, za hodinu nám začíná vysílání, říkám si, dobrý, já to tady nějak jako přešaltuju a to.
No po hodině a půl, kdy už jsme jako prostě dvakrát odsunuli start toho vysílání, já jsem říkal, hele, já jako nevím, mě to prostě doma fungovalo s tím AV receiverem, ale prostě já tady nejsem schopný to jako rozběhat. No a protože jsme zabejčený, tak jak jsme zabejčený, tak jsme neřekli, hele, tak my dneska to vysílání rušíme. Ne, já jsem sednul do auta, jel jsem domů, odmontoval jsem receiver, do kterého mám zapojených prostě x věcí, x repráků, celý jsem to tam měl krásně jako prodrátovaný, tak jsem to všechno vyšrouboval, odvez jsem to prostě do studia. Ty dráty tam jsou samozřejmě daný jako, že opravdu dráty, ano, jo, ano, to není ano, žádná. To je tam, doufám, že jsi měl popsaný pěkně ty bůžírky, protože jestli ne, tak jsi měl pak peklo. Ano, měl jsem peklo. A navíc já mám ještě zapojený repráky přes nějaký biamping nebo něco takového, takže k tomu levýmu a pravýmu přednímu repráku nevedou takhle ke každému jako dvě ty linky, ale čtyři, že jo, takže šílený prostě. Dovez jsem to do toho studia, říkám, tady je prostě sívre, pojďme to nějak jako prodrátovat, dal jsem to tam, teďka koukám, obraz uskočený prostě o 10 centiáků nahoru, tak jsme to tam ještě nějak prostě celý jako rovnali. Bylo asi 8 hodin večer, my jsme byli už úplně jako zdeptaný a furt před náma ještě bylo to hodinové vysílání, ale jako dali jsme to. Nevím, jako jaký podpůrné látky jsme použili, co to bylo za jako hektolitry Red Bullů a podobně, ale jako... To byl čistý adrenalin. Mě by zajímalo, jestli na to teda, promiň, ještě to si udrž myšlenku, ale jestli na tohle kouká někdo, kdo tam tenkrát byl a kdo si to pamatuje, tady to odkládání, jestli by tam k tomu něco jako napsal nějakou poznámečku. A jestli už se dodíval až sem, ne, já jsem jenom chtěl říct, že tady tyhle technický fuck-upy, tak to je guru Honza, jo, to je... Jakože to je moje vina. Jakože on je jako generuje, jo, nebo je opravuje. On je dokáže i opravit a já vždycky mám tak jako bezmocně, protože tam těch kabelů, my se tam teď uklidili, dobře, ale bylo tam těch kabelů, opravdu těch metrů kabelů na podlaze bylo víc než tady. A tak jsem na to vždycky jenom tak, než něco nefungovalo, tak jsem na to nešťastně koukal. A já jsem volal Honzu a Honza věděl, ten jako prostě Honza, v tom sice jako je chaos, ale on ví jako jak ten chaos správně rozklíčovat a co udělat, co kam zapojit a tak dále. Co se týče nějakých jako jiných veselých historek z natáčení, ty jo. Já mám pocit, že se nám to daří dělat tak, že jako ty veselý historky moc negenerujeme, jo, což je vlastně dobře, protože to znamená, jako, že nejsou průšvihy. Ono je to teď jako dobrá historka, ale samozřejmě při tom samotném no, to jako bývá většinou. To bylo strašný. My teda máme... Teče nám tam, je to veselá historka. To ani nevím, ale je teda jako byla obrovská výhoda, když jsme tady řešili toho Ondru a fakt jsme to jako po asi 3 hodinách byli schopni konečně zapojit. Tak je super, že my tam vlastně jako součást máme normálně klasickou koupelnu. Takže prostě než jsme začali natáčet, já jsem říkal, já si jdu dát sprchu, protože tohle to bylo jako úplně hrozný. Ale my tohle to využíváme třeba proto, když jsou nějaký menší srazy, které jsou v průběhu roku s komunitou kolem RetroNation, tak některý, který třeba jsou mimo pražský a nechtějí prostě se sušit hubu v té hospodě, a už jim ujede vláka, tak přespí v tom studiu a jsou rádi, že tam mají tu koupelnu. Plus do vany odkládáme trička. Já myslel ty mrtvý fanoušky. Já jsem chtěl říct ty fanoušky taky. Ne, vana je super odkladiště na krabice s tričkama. No. To je jako hodně dobrý. Já ještě jako přemýšlím, jestli jsme tam měli něco fakt jako... Vtipnýho. Tak když ale... si vzpomeneš, tak jenom, jak jste mluvil no, o tom to jako Ondrovi. Ty dvě vánoční besídky, co jsem se tam ožral v přímém přenosu, ty byly jako většinou. To jsem už zmiňoval. To si odešlo malinko. Pro jistotu. No, no, ono to tak směřovalo k jednoznačnému konci. No, teď právě u té poslední jsem se držel, že to už jsem říkal, stačilo, jako už jsem ukázal, co umím a nemusím. Tak bylo ještě dobrý, když jsme rozmontovávali Segu Dreamcast, tak to vlastně bylo tak, že jsme objednali Dreamcast od někať, to možná šel dokonce z Japonska, si teďka už nepamatuju, no a prostě dorazil Dreamcast, měl jsem to doma, že jo, všechno funguje, super, dobrý a takovým jako specifikem těch našich hardwareových artefaktů je to, že my to tam v tom přímém přenosu prostě rozeberem. Šroubovák a prostě zatímco většinou Pavel vypráví jakoby o té historii, tak já tam mám kameru namířenou prostě na tu konzoli a prostě to jako rozšroubovávám a to. A vždycky si to jako doma nějak na trénu a tentokrát nebyl čas a tak jsem prostě dorazil do studia 2 hodiny před natáčením, říkám, že 5 šroubů, to je jako easy, jo. Tak jsem to prostě rozmontoval, vyndal a jasný, tady základní deska, vyndám základní desku, odšrouboval jsem, říkám si, jo, super, jdu to zase jako vracet. A když jsem to zašroubovával, tak jsem se nevšiml, že jeden z těch šroubů je o centiák delší než ty ostatní, že jo.
Jedu a si říkám, tam je nějaký odpor, tyjo, to je nějaký divný, jak jsem trošičku... Použil ještě větší sílu. Tak jsem použil trošku větší sílu, no a hodinu před začátkem natáčení jsem prostě šroubem projel víceméně jako tu desku, že jo, nebo respektive ne skrz tu desku, ale jak jsem ten šroub otočil, jsem prostě přerušil, že jo, ty měděný spoje tam někde. No a Dreamcast najednou nefungoval, že jo. Takže, to jsme tam museli nějak šáhnout po nějakém emulátoru. Hele, víš, co na tom červený zajímavější? Že když Honza tohle to dělá a teď tam jako tím delším šroubem narazí na ten motherboard, jako jo, a tak to vlastně jako, i když jako on ví, že je něco špatně, tak z něj vyzařuje taková jako sebedůvěra, jo, toho technického typa, který přesně ví, co... To je v pohodě, paníčko. Teď jako slyší, jak tam prorval tu desku. V pohodě, to bude fungovat. Jo, a on opravdu jako cokoliv s tou technikou dělá, on je tak sebejistý a tak jako jasně ví, co se děje. A řekne, jo, to bude tohle. A když se zjistí, že to není, Honza ví třeba ještě 5 až 10 dalších možných věcí. Co by to mohlo být? Tohle postižení mám taky. A taky mi to takhle je. A přesně postavil jsem mraky počítačů a když jsem si dělal svůj vlastní, ne ten, co mám dneska, ale ten, co jsem si stavil předtím, což už je x let, a chtěl jsem si ho vylepšit, tak já jsem chtěl workstationovou desku a tam je Xeon, jo, a prostě tak jsem si chtěl koupit nějaký nejlepší Xeon, co se do toho dá sehnat, a fakt jsem si ho k Vánocům před x lety prostě pořídil, neuvěřitelně drahý procesor v té době teda. A teď jsem si jako to rozebral, že vyměním ty procesory, a ty Xeony mají jako dírku v sobě, jo. To prostě mají, jako, chci, aby je poznali od těch jiných, prostě. Tak já jsem jako starý frajer, který prostě rozumí Xeony, mění každou chvilku, což bohužel neměním Xeony každou chvilku. Normální procesory, jo, Xeony ne. Tak jsem vzal ten novej, tak tam byla ta dírka, jak jsem to tam dal stejně. Ta dírka ale není na to, aby si tím podle toho poznal, ano, jak je na strašení. Takže jsem ho tam dal jinak, než tam měl být. A zavřel jsem to. A ten procesor prasknul, ten keramika na tom. Je takhle, pozor, já jsem to tam dal, zavřel jsem to, ono to trošku prasklo, malinko. A zapnul jsem to. A nožičky otočený o 90 stupňů. Nožičky otočený o 90 stupňů. Nic nenaběhlo celkem pochopitelně. Tak jsem to otevřel a teď mě polejíval takhle ten pot, úplně, když jsem pochopil, co jsem jako udělal. A pak jsem jako udělal takový to, co udělal ten Rimmer v tom, jak obtisknu tu ruku na ten, jestli náhodou nebude fungovat, když to jako vyndám, dám to tam správně a teď jako polorozpadlý to tam dám, jestli se to nechytne. Chytlo. To si děláš, Sandu. Ten počítač běží do dneška. Takhle, přestalo fungovat M2. Některé zařízení na té desce přestaly fungovat. Díky tomu, že to bylo předtím zaplý. Takže jsem do toho musel koupit novou desku s novým řadičem na M2 disky prostě a myslím, že zvukovku. Zbytek, ty vláho, to takhle, ten procesor už toho nikdy nejde vyndat, protože to je jako polorozpadlý ten procesor, on je zachlej, normálně má prasklinu přesně. Ten se stal prostě součástí té desky. Ten se stal součástí té desky a já prostě jsem jako země lil, to nejdražší procesor jsem si kdy v životě předtím potom koupil. Jenom ten procesor, asi 40 tisíc. Je to už jako hromada let a já jsem si na to prostě, já jsem chtěl tenkrát prostě si jako, já jsem to měl na samozřejmě dělání videí přesně, labužu se na tom cíl a tak. A tak jsem si, že to byl, já jsem si vyhledal nejlepší procesor, co jde do této staré jako desky dát, protože to byla nějaká X99, jo, prostě relativně dobrá, fakt jako deska, která vydrží strašně moc a je to pravda. Předtím, než tam zasunul procesor. Ne, ta vydržela opravdu strašně moc už předtím, ono, jo. Jako to. Takže, Astrock se jmenuje, myslím, ten výrobce, a to je nějaký ty právě workstationová deska od nich, jo. Relativně drahá. No a já jsem ji tenkrát chtěl upgradeovat na prostě co nejlepší, jako, takže to stálo, ono stálo zdaní tohle, že bez daně míň, jo, no, nějak jasně. Něco. A, no a i tak prostě strašně moc z mýho pohledu, jako peněz. A nikdy v životě jsem nepodělal jako to, že dám procesor do počítače, jsem nikdy předtím neudělal špatně. No, tak jednou se začít musí, jak proč ne zrovna s tímhle, no. Jinak no, ještě s těma jako vtipnýma věcma v Retro Nation jako nejzábavnější jsou momenty, kdy my se s Pavlem nějakým úplně debilním forem prostě odbouráme 3 minuty před začátkem natáčení. A potom pustíme znělku, máme zamutované mikrofony, znova si vzpomeneme na ten for, oba se začneme tlemit jak idioti.
běží znělka, znělka doběhne, my to a v ten moment seš živě, že jo, prostě jako nemůžeš tam jako vymyslet nic jiného a musíš to prostě kopnout do toho studia a teď tam prostě sedějí dva pubertálně se tlemící lidi, starší kteří se muži. Snaží prostě jako zachovat tu vážnou tvář a dát tomu ten úvod a tak dál a prostě to občas nejde. To jako nejde. Občas to nejde. A jsou takový videa, kdy opravdu jako úvodních 10 minut je prostě, já nevím, jak to popsat, to je prostě tragikomedie. Občas se stane, občas se podaří. No. Já teda musím říct, že třeba pro mě velkým vzorem, kterýho nikdy nedosáhnu, ale třeba v tomhle tom, o čem mluví Honza, je byl Jon Stewart, když ještě měl svoji talk show, protože ten byl schopný se odbourat vlastním vtipem a do té kamery se prostě začít hrozně řechtat. Ale byla to součást jako jeho a toho projevu. A jestli když se nám tohle to povede, tak i když si uvědomuju to, že to není jako přesně jako tak, jak by to mělo být, tak vlastně si říkám, ale to je dobrý, to je jako vlastně, se v tu chvíli jsme taky jako poličtěný, jo, takový, že najednou je to něco trošku jiného. Oni zrovna ty začátky potřebují občas trošku odlehčit, protože já tam vždycky na začátku melu, že tohle video můžeme natáčet, protože nám dáváte peníze na Patreonu. A to je jediné místo v podstatě, kdy to můžu říct, tak aby to slyšelo co nejvíc lidí, protože pak, že odpadají ty diváci no, během prvních sekund. No ale tady jsi měl začátek dobrý, teďko. Dneska byl dobrý. No, to za to můžeš ty, to je prostě se pozná profesionální moderátor. Já ty jsi nevěděl, že začínáme. No to vůbec, no, to bylo záludné. Takže tam, když se to takhle jako odpálí, tak trošku jako se tam trošku strhneme, tak je to dobře. No a já jsem vlastně na to, že říkám tady tu větu, chtěl navázat tím, co jsme taky ještě neřekli, že my vlastně za to, že nám ty lidi dávají ty peníze na tom Patreonu, tak ty naše videa nemonetizujeme, my tam nedáváme reklamy. Monetizujeme jenom ty, kam nám přijde nějaký copyright claim a s čím nic neděláme. To není, prostě, tam to tak je. Já ale... jsem to taky nikdy v hlavu už neměl, já jsem to jako vypnul na začátku, já jsem řekl, já to fakt chci dělat jako kvůli sobě a těm lidem a nikdy jsem to tam jako nedal. Samozřejmě teď jako přemýšlím, jestli jako kam se budu, jako čemu se budu věnovat dál, protože prostě z různých důvodů jako se potřebuji jako profesionálně někam trošku odklonit, tak dělám nějaký ty designy teď zase a možná ty videa budu dělat víc, tak pak se uvidí. No, ale zatím do teďka jsem to... Bo hrák sami. Hele, mohl bych, ale víš co, já, jak se teď docela dobře znám se spoustou lidí, který tu Amigu dělají hodně, a to víc než já, tak já se před nima cítím dost jako nekompetentní. To nesmíš. Ale já prostě... My si s Honzou můžeme říkat to samý, ale nesmíme. Tam jde o to, že já prostě vím, že ty lidi o tom vědí o moc víc než já a já bych prostě opravdu chtěl, jako já jsem jako nadšenec jako do toho, to je pravda, určitě o tom vím víc než úplně běžný člověk, který o tom neví nic, jo, a, ale zatím jsem jako v sobě nenašel to, jako možná o nějakých konkrétních specifických hrách, to potom, jo. Svivu, no. Masteru, o Svivu, jo. Teoreticky dneska by se dalo říct, že něco málo vím, no, tak jako je to pravda. Vlastně tím můžeme pogratulovat k tomu, že se stal teda hrdým majitelem titulu nejlepší hráč Svivu na světě. S Jeepem jenom. S Jeepem, jenom s Jeepem. No, s vrtulníkem. To jsem to nehrál, nebo ho hrál, ale to jsem nehrál na rekord. Já jsem myslel, že ty to hraješ, že jsi to hrál s oběma na jednou. Ne, to hraješ jenom, ty hraješ za jednu. Ale můžeš to hrát ve dvou, ne? No můžeš to hrát ve dvou, ale to myslel, že ty hraješ jako pravá a levá ruka. No to právě ten můj joystick, jak mám ten jenom na obě ruce, jenom pro jedno to vozidlo. To jsem vlastně jako neřekl, děkuju. Že si to takhle uved hezky. Takhle po třech hodinách potom povídání. Po tom minulém vlastně labužu, který jsme tady měli s Lexem, který v Levelu byl, jo, a je úžasný člověk, geniální chlapík, který získal strašnou spoustu světových rekordů v opravdu jako zajímavých a důležitých hrách, tak mi přišlo pár dotazů, proč jako já si taky neskusím udělat nějaký rekord, no a nakonec jsem si řekl, že to zkusím a vybral jsem hru Swiv, což je taková originální amigácká střílečka, lépe řečeno, ono to je vlastně taková podsta ještě předtím starší střílečce, která se jmenuje Silkworm, se kterou ale to nemá nic společného. Červ. No. Každopádně v tom Silkwormu z boku vidíte, jak lítá helikoptéra a pod tím jede jeep a vy si zase můžete vybrat, jestli hrajete s tou helikoptérou nebo s tím jeepem. A tohle je naopak pohled ze zhora, ne z boku. A jmenuje se to Swiv, jako Silkworm 4. Jo? Ale jako je to jenom jakoby
nemají s tím nic společného, ty vývojáři. Každopádně jsem to vždycky zkoušel hrát za ten Jeep, protože všichni to hráli za tu helikoptéru, protože ta je lehčí. A mně přišlo, že teda si budu zkoušet s tím Jeepem. A koukal jsem se na tom Twin Galaxies, byl nějaký světový rekord, což byly asi 2 miliony, s helikoptérou to bylo asi 2 miliony 30 tisíc, nevím, a s Jeepem taky něco těsně přes 2 miliony, možná z toho helikoptéru 2 miliony 50 a s Jeepem 2 miliony 30 tisíc. No každopádně jsem to chvilku zkoušel a hned, protože to umím jako s tím Jeepem dohrát, hned u nějakého poměrně jako brzo po tom začátku toho zkoušení se mi povedlo ten rekord udělat při cviční jízdě, kterou jsem si nenatáčel. A potom asi dva týdny jsem se pokoušel to zopakovat s tím, že už jsem si to natáčel a opravdu mi to trvalo dva týdny a stejně jsem neudělal tak dobrý výsledek jako předtím. Ale prostě jsem to udělal, natočil, poslal jsem jim to tam a oni to během několika dnů schválili, takže opravdu mám světový rekord v tom, s tím Jeepem a hrál jsem to teda na tom svým starým zvonkovém joysticku, takže to je jako hezký, no, z toho mám radost. To je krásný. A děkuju za dotaz, že to jsem přinesl, jsem tak rád. Jsi skromný chlapec. No, to jsem, hele, ale já mám jako spousty různých vlastností, ale tímhle jsem se teda nikdy, tohle vlastností jsem se nikdy pyšnit jako nemohl, no, to si přiznejme. No, tak jo, pánové, já bych se chtěl zeptat, co plánujete do budoucna? Kromě teda těch další knížky, o který už jste mluvili. Hele, máme vlastně tady v tomhletom roce, co se týče Retronation, tak budeme představovat nový formát, nový podcast, který se bude týkat našich oblíbených filmů. Trošičku si odbočíme od her a podíváme se vlastně, nebo popovídáme si o filmech typu Star Wars a Indiana Jones a Návrat do budoucnosti a tak dál. A bude to spíš takový jakoby nezávazný, nostalgický povídání, vzpomínání. Nebude to jakoby ukotvený v nějaký scenaristický struktuře, nebudou to jako fakta o starých filmech, to, na to si netroufáme, na to jsou tady jiní. A bude to vlastně takový jako příjemný pokec o tom, jak vzpomínáme na tyhle ty filmy, co pro nás znamenaly a tak dál. Takže to vykopáváme teďka, příští bude týden. Bude 12 podcastů za rok, to bude, takže každý měsíc je. Budeme tam mít hosty. Budeme tě tam mít, červe. No, tak ty to ještě nevíš. Ale fakt je ten, že to je určitě skvělý nápad, protože tohle jsou filmy, které stejně jako ty hry nás nějakým způsobem formovaly, možná víc. Rozhodně. Jo, rozhodně. Myslím si, že bych se možná nebránil být váma i nějakým významnějším knížkám, nebo jestli na to si chystáte na další jako ten, ale jo. Prostě jsou to stejně jako ty hry, tak ty filmy, tak ty knížky, které prostě opravdu nás nějakým způsobem formovaly a zajímavý to rozhodně je. Tak jo, pánové. Já si myslím, že jsme to probrali. No hele, já, co chystám já? Dotaz na mě. Tak jo. Já chystám, pokud mi to teda jako svět dopřeje, tak chystám dělání prostě trochu častějších labůž. Jestli to bude. Kromě toho spolupracuju, jak víš, s Indiánama, takže tam prostě se snažíme nějakým způsobem v tom mainstreamovým, řekněme, gamingovým vlastně jako mediálním světě být na co nejlepší úrovni. Já myslím, že kluci to dělají skvěle, jakože po profesionální stránce se jim opravdu nedá nic vytknout, jestli se občas kouknete na těch 90 vteřin. Pro mě to je velice často ten jako vlastně jediný kontakt s tím, co se jako děje novýho. A i vlastně, když se podíváte na ten web, tak ten web to Indiana je dělaný. Já fakt jako nevím, co bych jim mohl vytknout těm klukům. Oni jsou prostě úžasný. A já jsem hrozně rád, že toho můžu být nějakou součástí, tak se tam pokusím trošičku více tam nějakým způsobem angažovat. No, do toho mám nějaký zakázky právě v tom 3D modelování. Mě to jako zase chytlo po letech a baví mě to. Hodně se starám teď o ten 3D tisk, v čemž mi teda strašně pomáhá občas Honza, když
potřebu a jsem opravdu zmatený, že mi něco nejde a jsem jako zoufalý v tom 3D tisku a Honza mi teda zvedne telefon, tak mi pak poradí a musím, že mi ho zvedá, teď on už jako vlastně vždycky. Snažím se. Jo, nebo mi zavolá zpátky potom, takže. Dokonce. Jo. Ty takže... bláho, tak to si jsi vycvičil. Prostě to funguje a já jsem za to nesmírně vděčný, ještě jednou moc děkuju a strašně moc rád mi k tomu tisku a musím říct, že to mě jako těší a baví. Takže musím říct, že mám takovou tendenci jako být zase víc kreativní než dřív, což mě baví. Takže doufám, že to vydrží. Krásné věci z tebe budou padat. Tak doufejme. Takže každopádně já jsem vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. A doufám, anebo věřím, že se určitě nevidíme naposledy ani letos, ne? Slíbili jsme si to Labužovo ultimně červe, tak... Labužovo ultimně, asi bychom to měli ještě přidat k tomu nějaký další hry, ale ne. Možná kompletně, no tak jenom o sérii Ultima, no. dáme tam prostě všechno, co se o té ultimně dá spáchat. To je her, no. To není jenom ta hlavní série a Ultima Underworld, no. Tam byly pak ty Ultima Online. Tam byly ty Worlds of Ultima, Worlds of Adventure Ultima, Savage Empire a Martian Dreams. Ježišmarja, no. To už jsem úplně zapomněl, že takové věci jako existují. No, tam toho je. Tak jo, no tak to neslibuju, že bude příště, protože jak jsem ti už o tom jsme se spolu povídal, já nějaký plán na další Labuža mám. Ale konec konců, jestli se chci tomu věnovat víc, no tak třeba budou. Každopádně ještě jednou moc díky, kdo to dokoukal až sem, protože tohle taky teda jsme, není to nejdelší Labužo, asi určitě ne nejkratší. Bylo to výživné. Ne, je to výživné stále, já si myslím, že to stejně ještě pořád nekončí, že teď zase jako červ položí nějakou otázku. No, to říkáš, každopádně ano. Vážení přátelé, jako ano. Já jsem se chtěl totiž zeptat, a to jsem pak na to pozapomněl, a pak už jsem si říkal, že je možná zbytečně to jako tam tahat, ale jak jste přišli na toho Honzu Ornu? Protože Honza Orna je poměrně, jako, řekl bych, jako teď s tím hodně spojený s váma. Je určitě jeden z vašich hlavních sponzorů, nebo hlavních jako partnerů, větších sponzorů, partnerů. A ten, ono to jako dává smysl, ale jak jste si ho našli? Vám to bylo předem jasný, že to bude tam? Nebo... Já jsem ho asi znal ještě před RetroNation. Jsme dělali nějakou sérii článků o jeho automatech na Tiscali. Já jsem tam ty automaty fotil, trošku jsem ho poznal, on trošku poznal mě. Byli jsme asi jako, že nás ty staré hry baví, že se o tom jsme ochotní bavit. A pak, když přišlo RetroNation a my jsme vlastně hledali někoho, kdo by nám mohl poskytnout prostor pro ty srazy, aby to bylo vlastně tematicky správně a zároveň, aby ten člověk nebyl jenom takový ten chladnokrevný podnikatel, tak jsme si vzpomněli na Honzu a ten Honza je v tomhle tom skvělý, protože on nejenom, že má ty hry, nejenom, že do těch her vidí, jako on opravdu o tom ví, o těch věcech, on, je to, že ještě je to Amigista a tyhle věci. A on tím, jako myslím si, že on tím jako opravdu hodně žije, že to, co pro něj, že to začalo tak, že nejdřív to byl hobby nebo vášeň a teď se to překlopilo do toho komerčního rozměru a přišel z toho prostě od spoda, přišel do toho, co má. A to asi je hodně podobné, jako to máme my s Honzou. A tak si v tomhle směru rozumíme a vycházíme si vstříc a myslím si, že jako ten Honzův přístup k věci mi přijde hrozně takový férovej. A že to je pro mě asi to nejdůležitější. Chci dělat s lidma. Pakliže prostě už jako my, náš projekt, který je vlastně ve volném čase, řekněme v uvozovkách, dělaný, ale pakliže v něm s někým spolupracujeme, tak my chceme spolupracovat s lidmi, kteří to mají podobně, jo? Kteří jsou nastavení podobně. Já tohle mám i jako nejenom ve volném čase, ale v jakýmkoliv prostě projektu. No, já prostě, ta práce je hrozně důležitá a já si myslím, že v ní tráví strašně moc času a i tu já prostě chci dělat s lidmi, se kterými prostě je mi dobře, který mě nějak obohatějí tím, že s nima jsem a Honza určitě takovýhle člověk je, takže já to jako schvaluju, já mám Honzu hrozně rád a vídám se s ním poměrně často.
a zítra bych ho snad možná měl vidět. No, tak pozdravím. No, takže jsem se jenom chtěl právě zeptat, jak to máte vy a díky. Takže už nebudeme zdržovat, protože těch by se ještě nějaký dotazy našli a to si můžeme pak popovídat. Ty, já jsem měl tolik témat, o kterých jsem... No, hele, a necháš si do příště, nebo až mě pozvete vy k vám. My pozveme k nám, tak ty budeš mluvit ty hlavně. No, já jsem si dneska mohl trochu odpočinout. Většinou to táhnu hodně, ale dneska vy jste byli tak jako krásně to šlo a já vám za to fakt ještě jednou děkuju. Hele, mějte se hezky, rozloučíme se už přeci jenom a ahoj. No jo, pixely s váma. Čau.